Zdravíčko, zdravím vás všechny. Tohleto je první díl našeho konceptu, něco jako Fury podcastu, neboli zatím krycí název Furcast. Dneska na tento pilotní díl jsem si tady pozval Mgoše, abychom společně otestovali, jak to vlastně vypadá, bude vypadat a zároveň si tak otestujeme ten celkový koncept. A prvně bych chtěl říct, že než vůbec začneme, tak první část toho streamu bude taková, že se budeme spíš zaměřovat na nějakou naší vlastní storylineu a třeba v druhé půlce toho streamu nebo toho rozhovoru, tak by vlastně byl prostor i jako na vás, kde byste mohli položit tomu danému hostovi nějaký otázky, můžete se ho zeptat na něco, co by vás třeba zajímalo. Samozřejmě budeme i v průběhu navazovat na váš chat, takže nebojte, nebudeme vás úplně ignorovat. Nebojte. Ale chtěl bych, aby ten koncept měl jednu nějakou prostě dějovou linku, nebo rozumíme si, nějaký storytelling a abychom do tohohle nějakým způsobem nezasahovali, ale tím, že to je vlastně něco první epizoda něčeho takového, tak se jenom v rychlosti podívám, co pak tady krásného píšete. A chci ještě poděkovat Wolftogenovi za follow, děkuju moc a zdravím vás všechny, ještě jednou. Děkuju, že jste tady a budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu na ten koncept. Máš něco? No, určitě, já tě nechtěl skákat do slova. Ano, do toho, co tady nám povídáš, ale mimochodem, ladies and gentlemen, principiálně jsme chtěli udělat podcast, který bude založený na tom, že jednak se něco o svých oblíbených, jako třeba Furicích, se něco dozvíte, anebo třeba když jste případně tady někdo nový, úplně, takže by vám to případně mohlo s něčím, já teďka nevím, jakou kameru tu máš, jo, tady. Ale potřebuji dát trošku níž. Takže případně by vám to dokázalo něčím i pomoct, pokud jste třeba nový, nebo jste třeba už v nějakou dobu v komunitě, ale chtěli byste se něco nového nebo zajímavého dozvědět o vašich oblíbených tvůrcích, nebo případně o vašich oblíbených kamarádech. No? Takže to je jeden vlastně z principů, na kterým jsme vlastně chtěli ten podcast založit, nebo vlastně dělat. No a jinak si myslím, že my si hlavně vyzkoušíme, jakým způsobem bychom měli s tím taky nějak pracovat a co případně bychom potom dodělali, takže tím pádem tohle je první díl našeho pilotního Fursuit podcast, Fury podcastu, Furcast. Můžeme tomu zatím krycím názvem říkat Furcast, uvidíme v průběhu, jak se to samozřejmě vyvrbí. Já se musím ještě zvykat na to, že vlastně tady musím teď zastávat asi 3 role najednou. Mm-hmm. Je to trošku komplikovaný. Máme tady zase úplně nový setup, na který nejsme zvyklí, ale já věřím, že my to zvládneme. Tady jenom koukám, že Niky psal, že vyhořel na tom, že chyběla technika a prostory. No, jak vidíš, já jsem tady pracoval trošku taky na punkových podmínkách. Improvizace ve vysokém stylu, asi bych to tak popsal, taky, ale jde z toho vymačkat docela dost. Takže jako taky nemám úplně... počkat, já teď už vidím jenom jednu věc, já chat přehodím víc nahoru, ať nezasahuje do Mgoše. Tak, takže jakoby je to taky taková trošku improvizace, ale řekli jsme, hele, pracujeme s tím, co máme. Samozřejmě chápu, že když jsi byl v rodičů, tak je to trošku komplikovanější. Nicméně, my to nebudeme neprodlužovat. Ještě jednou zdravím vás všechny, děkuji, že jste tady a jdeme na to. A měl bych na tebe teda první otázku. Nějaký, pro lidi, co tě neznají, nějaký představení o sobě, jak se jmenuješ, jakoby, jak se jmenuje tvoje Sona, jaký druh Sony seš, případně odkud seš, pokud chceš tuhletu informaci sdílet. To je jasné, já jsem Moravák, ale tož o to. Mimochodem, asi bych začal. Mé jméno je MG, jinak taky už přezdívka má Langoš, Mgoš a tak různě, co se tady zatím za tou dobu tak jako událo, tady hlavně s Mikey. Co se týče nějaké mojí přezdívky, ono možná někteří z vás, co třeba sledovali nějaký content třeba s Mikey, tak ono se to někde sem tam myhlo, ale původně, co se týče mého nějakého jména, tak původně jsem to měl jako Omgi, ale je to vlastně založený podle jako iniciálu mého jména. Primárně, ano, tak jsem byl neskutečně kreativní. Myslím si, že to měl asi každej, takovou. Ale neříkám, docela jsem měl takový, jakože s mým sebevědomím a s
tím, jak jsem některé věci vymýšlel, tak jsem měl trošku pochyby ohledně toho, jak to bude fungovat, nebo až mi bude někdo moslovat a celkově jsem si na to zvykal. Takže musím říct, že byla tam aspoň nějaká kreativita, nebo to takový jako pepíček 1, 2, 3 a podobně. Jo. Ale jo, jako prostě moje jméno je takhle, akorát jsem udělal tu změnu, že to moje jméno jsem akorát dal do angličtiny, takže proto tam není O, ale A. Aby se to jako líp vysvětlilo. Aby se to ono to jako znělo i líp, ale potom jsem si řekl hlavně, jak bych to říkal, když bych třeba někým mluvil třeba anglicky nebo takhle, tak se to i líp popisuje, víš. Jo. Protože jinak je to takový docela dost, nebo bych se říct, že strohý, když musíš někomu lámat jméno, který má ještě navíc hře v sobě. Jo. Což jako se dělá docela blbě třeba s Angličanama. No, nebo kdokoliv, kdo mluví anglicky, jako de facto to si nemusíme si brát až tak jako moc servítky. Ale můžeme teda říct, že to jméno vzniklo jako na základě iniciálů a následně prostě to bylo jako transformovaný, aby to bylo hezky vysvětlený. Je to trošku nějak sklobený. Co se týče toho, když tak případně, když má, nebo já mám pocit, že ne, to už nemám. Původně to byl jako herní nick, že tam mám 24, 24 je den mýho narození a moje oblíbený číslo, takže jo. To je jedna z mála věcí, co tam je asi tak jako dodatek, jako to by, když by někdo ještě tak šťoural třeba na Steamu nebo podobně. Okay. Jinak co se týče, když přejdu naplno k mé naprosto úžasné Soně. Ano. Tak dámy a pánové, tohleto je Pure Mgosh. Jo, teď můžete. Jo. Jo, ty jsi to mi připojil. Dobrý. Co se týče Mgoshe jako takového, tak Sona je to mix, de facto je to pes, nebo je to vlastně dvě plemena. Jednak australský ovčák a vlastně potom ještě mixnutý jako s německým ovčákem. Okay. Když to řeknu velice jednoduše, tak barvy má prostě z Australáka. Já jsem totiž se schválně díval i když jsem si právě vytvářel Sonu, tak mě to napadlo. Na základě toho, že jednak mám docela dost velký interest v Austrálii. No, to máme oba dva. Máme oba. To sdílíme. Ale co je další věc, takže já mám vlastně německý předky jako takový, takže jsem si řekl, že by to takhle jako docela šlo zajímavě. Já nejsem vyloženě Němec, nebo moji rodiče, nebo moji prarodiče, že by byli Němci, ale prostě mám nějak předky jsou jako Němci, takže nějak na tomhle tom jsem to začal taky nějak buildovat, že vlastně mám prostě německý předky, takže je to takový to spojení jako trošku německý a Austrálie. Jo, takže to nevzniklo nějak prostě random, že by si jako řekl, hele, tak já nevím, jsem línej to vymýšlet, bude to prostě pes a třeba tenhle se mi líbí, tak prostě takhle. Ale jako fakt se nad tím jako zamýšlel. Já jsem se nad tím zamýšlel zejména takhle. Jo. A potom jsem to de facto stavil na tom, že jsem si řekl, jo, není to až úplná hovadina, tak jsem schválně zkusil si vyloženě vyhledat na Google obrázcích, jestli takovýhle pes existuje a existuje. Akorát jsem ho trošku dotáhl do takového finále s tím, že prostě jsem prostě propůjčil tu tvář prostě Ngoshovi, no. Mimochodem, co se týče suitu, tak ten mám vlastně od Ember, nebo dneska už, za follow, díky moc. Dneska už Read and Ripple, nově přejmenovaný. Jo, ona se vlastně přejmenovala. Ano, takže dneska Read and Ripple Fursuits. Jinak je to taky čas, musím si trošičku udělat takový trošku plácení se po vlastním hrudníku, je ta částečně moje práce, začalo to původně s tím, že jsem strašně, nebo doteď jsem prostě docela fanoušek 3D tisku, tak jsem udělal de facto, protože Ember je moje kamarádka, tak jsem jí udělal vlastně jedny z očí, nebo jedny z prvních očí. To s tom ztrácím, jak je to ten obraz. Já vím, na ten obraz se snaž nekoukat teď. Ten je tam hlavně kvůli chatu, jenom aby se aspoň... Já vím, ale já nevím, kam ty koukáš. Víš, tak mě to trošku mate. Jo. No, takže de facto ty oči jsem si udělal sám na ty fursuitu, no je to aktuálně tak, že vlastně zbytek vlastně embřiných fursuitů vlastně mají moji nějakou částečnou stop, no, takže doufáme, že do budoucna se to bude držet dál, no a já se budu snažit taky nějakým způsobem spolupracovat s Ember a dělat pro vás sutí, které vám budou dělat radost. Dobře, děkujeme za základní představení. Jestli chceš ještě zmínit teda nějak odkud se říkal si, že jsi z Moravy, chceš specializovat, nebo to nechme prostě. Já si myslím, že každý, kdo má bark, tak. Dobře. Já si myslím, že koho by to zajímalo. Myslím si, že Olomouc nahoru asi a stačí a bohatě. Myslím si, že kdo bude... Každý mi nemusí klepat doma na dveře. To je pravda, tak se to informaci dohledá. Nicméně ještě jednou chci pozdravit všechny a jenom ještě lehce připomenu,
teďko tady tu první část nebudeme tolik reagovat na chat a veškerý zprávy potom, který budou mířený na nás nebo na dnešního hosta a KM Goše, tak budou až tak nějak v druhé půlce našeho rozhovoru. Nicméně víme o vás, čteme vás, děkujeme, že jste tady, nebojte se. Tak. Jo. A já hnedka bych teda přešel na druhou otázku, která by mohla hodně lidí zajímat. No. A to je, jaký jsou tvé zájmy a jaký máš koníčky. Ať už jakožto s Mgošem nebo sám za sebe. Co tě baví? No, načnu takovou docela zajímavou debatu. Co se mých nějakých koníčků týče, ještě nějakou dobu zpátky, ale můžu říct, že mě to celkem taky jako baví, nedělám to už teda aktivně, jako že bych nějak kreslil, dával to na Instagram, ale prostě kreslení 100%. Nedělám to teda tak často, protože na to ani moc času poslední dobou nemám, nebo spíš na to nemám náladu, ale určitě kreslení. A další věc, co mě určitě nějakým způsobem zajímá, tak já i povoláním jsem elektrikář, takže nějaký spravování věcí, nebo určitě jako vyžívám se v tom, že se třeba brát některé věci spravuju. Vím, že to vyzní možná divně. Ale vyloženě třeba v tomhle tom se vyžívám, takže nějaká ta elektrotechnika, nějaký ty srandy okolo třeba technologií, ale třeba mám rád třeba i auta. Nejsem vyloženě car guide, jo, že bych jezdil z 1.9 TDI nebo nějakým starým mobilákem. Jako, Jasně. trošku si tady nechci rejpat, ale to není úplně jako finančně udržitelný, nejsem do toho až tak ale rád třeba udělám tu věc, že nevím, i když mám prostě nějaký obyč auto, tak prostě třeba na tom něco spravuju, nebo třeba Majky mu něco tady málo pomůžu na autě. Takže Já musím tady jenom uznat, že Mgoš a jeho znalosti se tady u mě doma dost už jako vyřádily a já ti za to velice děkuju. Není zač. Někdy tvé znalosti fakt jako oceňuju a jsem za ně velice rád, ušetřili mi nemálo penízků. Takže děkuji převelice. Takže Takže nějaký asi určitě i to technologické zařízení, jakože spravovat věci, to mě určitě baví taky. A převážně další velké téma, kromě autíček, určitě i vláčky. A tím bych chtěl načíst tu věc, že dost furíků u nás je do vlaku, ať buď, že to jsou jako lidi, kteří už vyloženě třeba pracují na dráze, anebo to jsou lidi, kteří mají jenom prostě jako zájem, takže jedí vlaky. Nejsem autista. Ale prostě zajímá mě, právě že tady ta nějaká technologická jako zajímavost mě s tím způsobem taky jako dává směrem jako k těm vlakům, nejenom, že jsem takovej, že velice rád si třeba zahraju 34 nějakých tenis simulátorů a podobně. Ale nejsem vyloženě takovej, že bych třeba šotil, nebo takhle třeba fotil. Jo, ale až tak ne, ale jako rád se v tom vyžívám, neříkám, jako ono, když byste přišli ke mně domů, tak moje knihovna obsahuje takový úžasný knížky, jako třeba třeba návěstní soustavu Německé republiky a podobně. Takže to tam mám taky hezký vyrovnaný, takže v tom se taky docela vyžívám, no. Dobře, takže můžeme to shrnout tím způsobem, že seš teda elektrikář, baví tě jako elektrikařina, baví tě vláčky a víceméně tě baví i auta, zajímají tě auta. Jo, takže cokoliv technologického dalo. Jo. Ale nejsi tolik do IT, spíš do té jako ještě, když to řekneme, takový tý fyzický starší jako elektrikařiny. Nebo takhle. Nevím, proč dneska se strašně zažilo, že když je někdo do těch věcí, takže ajťák, ne? že musíš bez měst jet strašně počítače, telefony, a nej to všecko. Z velký, široký skály ta technologie kolem nás, ale není to jenom prostě tady elektronika, ale jsou to třeba, nevím, když si vymyslím, třeba nevím, někdo se zajímá třeba trafostanice, nebo já nevím, cokoliv prostě takového, nebo třeba doma, když máš nějaký technologické věci. Jo, ono to může být docela dost velký spektrum. Takže bych to nevořezával jenom čistě jako, že když je někdo dotek, takže jenom čistě počítače. Samozřejmě počítače něco málo, v tom se taky jako trošičku šťourám, ale nejsem vyloženě tak, že bych v tom měl vyloženě nějakou extra zábavu, že bych jako třeba programoval nebo takhle. Jo. To ne. Že jsem si tady jen tak jako narychlo všimnul v chatu BMW, jaký máš názor na řidiče BMW? No, jak to říct? Pár jich mám v rodině. Ale takhle. Já bych to nedával čistě jen na řidiče BMW. Ono o samotě, já jsem půjčený BMWčko od kamaráda měl. A upřímně na jednu stranu taková ta kontroverze ohledně blinkerů docela to chápu, protože ty blinkery, než jsem pochopil já, tak jsem asi 2 křižovatky taky projel blbě.
Jo. Protože to je tak retardovaný, ale to prostě je spíš chyba výrobce, než jako... Jo, jakože to tam je uživatel. nepřehledný, jo. Ne, ty prostě, bych to v rychlosti popsal, to nechci moc roztahovat, protože já jsem o tom strašný. No. Ty když máš prostě blinkry na BMWčku, tak ty nemáš prostě, jak my máme třeba v Mondejích, že prostě cvakneš a zůstane No. to tam. To máš prostě, jak když by si chtěl, nevím, třeba když máš dálkový světlo, že to přitáhneš a když to pustíš, tak ta páčka se vrátí zpátky. Jo, že to musíš držet. Takže, ne, nemusíš to držet, ale ty musíš po určitou dobu, to prostě ta páčka prostě, ty ho podržíš určitou dobu, ono se vrátí zpátky, ale furt to bliká. Jo. Ty, když chceš ten blinker zrušit, tak ty musíš dát zase znovu zpátky a jako takový vyresetovat. Aha. No, k tomu úplně nemám moc co říct, nikdy jsem BMW neřídil. Jo, takže ono je Takže- to třeba jako taková jedna z věcí, ale obecně bych řekl, mezi námi se na do řidiče, který jsou ovlada. To je pravda. To je Já pravda. se mezi ně úplně neřadím, protože párkrát jsem nějaký, neříkám, zkoušel jsem některé věci za volantem, přiznávám se, ale docela mě to vytrestalo a nestojí mi to za to, takže vzhledem k tomu, že ještě jezdím jako s firemními vozidly, tak Tak jsi spíš jako rozumnej řidič. jsem spíš rozumný řidič, děkuji, nechci. Dobře. Dobře. Posuneme se teda na další otázku, k autům se případně můžeme potom vrátit, ještě Ano. pokud by byly nějaké další otázky. A jenom tady ještě se trošku vrátím k té otázce ohledně tvýho jména. I když vlastně, už si to vlastně jako zodpověděl, mám tady jako otázku, proč zrovna tejto jméno, to už jsme si vysvětlili. A má nějaký lore jako za sebou, máš nějaký lore pro Mgoše? Jakože třeba nějak, nebo je to prostě... Vyloženě Sony, myslíš? Jo, lore vyloženě Sony, a nebo jako jestli je to prostě čistý zrcadlení tebe, jako mám třeba já. Já jsem spíš to stavil na tom, že ten lore prostě ty Sony není až tak nějak extra hluboký, protože já MGoše vyloženě jsem jako nešil jako horkou jehlou, ale nějak jsem nad tím extra prostě nepřemýšlel nebo nevyžíval jsem se nad tím takovým způsobem, že bych mu vymýšlel nějaký extra velký, prostě hluboký lore. A já se tady neopakuju v 5 větách, které jsou naprosto stejný. Je to spíš zrcadlený nějak takovýho, ale udělal jsem spíš takový jakoby svoje Alter ego, OK. Spíš na tomhle tom jsem to postavil. A jako takhle. Ne, že bych si nechtěl na nic hrát, ale snažím, nebo Mgoše bych prostě udělal, nebo kdybych ho měl nějakým způsobem popsat, tak bych ho řekl, že prostě je vyloženě spíš jako optimistický, že se snaží prostě pomáhat prostě ostatním okolo sebe. Jo. Dalo by se třeba i říct, že Mgoš je něco jako perfektní nebo lepší verze z tebe, jakožto člověka? Jo. Já jsem vlastně tu Sonu na základě něčeho takového prostě dělal. Jo. Nebo zakládal jsem prostě na základě toho, jak by si zhruba představoval, že by prostě, nebo nechci říkat, že by perfektní, jako nic není perfektní, Jo. ale spíš jako kdo bych si představoval, že jako podle té osobnosti, toho osobnostního rysu, jako by jako Mgoš měl být. Jo. OK. Děkujeme. Ještě mě tady zajímá jedna věc. Jak na tom byla tvoje fursona v průběhu let? Máš furt Mgoše jako jednu fursonu jako po celou dobu? Nebo se ti tvoje jako fursona měnila? Vzhledem k tomu, že bych trošku odrazil od toho spíš jako co se týče nějakého mýho furíkovského života, nebo de facto nějakého začátku toho, že jsem začal být vůbec furík. To bych se asi trošku odrazil. OK. Tak takhle. Já jsem začal nějak zjišťovat, nebo nezjišťovat, ale že vyloženě, že jsem furík, to jsem zjistil až v průběhu de facto střední školy. Ale co se týče nějakých těch začátků, já nějaký takový lehký povědomí o tom, že mám prostě v něčem takovým zálibu, jsem zjistil někdy na konci 8. 9. třídy, nějak tak v tom prostě průběhu základky, ne prostě dřív až tak ne. Ale to bylo spíš takový, že jsem se vyloženě díval spíš jenom na jako animáky a Jo. můj nejvíc oblíbený komiks byl Čtyřlístek. Jo. Což dalo by se klasifikovat jako takový jako začátek jako českého fury, dalo by se říct. Dobře. Jako když se nad tím hodně zamyslíš, Tyhle, tak
teoreticky by se to dalo, jako je to tak. Já si myslím, že bylo ještě něco, ale tyve teďko bych neřekl přesně, jak se to jmenovalo, protože, ale vím, že bylo ještě něco, co bylo taky OG. A taky to bylo, mohli bychom říct ještě takovej úplně sovětský základ, ty vole, jen počkej zajíci, ty vole, to by teoreticky mohlo být pro někoho jako startovací point, ale to už je fakt hodně starý, jako. To teoreticky ale taky by se dalo, no, akorát já ale jsem to abych- až tak jako neměl až tak v zálibě, no. Ale abychom se teda dostali k té otázce, jako máš teda tu Sonu furt stejnou, anebo... Mám ji furt stejnou, jako Jo. já jsem chtěl to trošku rozvíct potom v tom stylu, že od té doby, co jsem de facto nějak pochopil, že jsem furík a de facto jsem se začal dostávat do komunity, tak ta Sona se de facto nezměnila. Jo, Jakože, jo. nebo že bych tě furt měl víc. Já když si to řeknu vyloženě mezi furíkama jsem teďka kolik? 4 roky? 4 roky, 5 let? A stejně si myslím, že jsem jako de facto furík jako nováček. Jo, Nějak bych se jako, že jsem nějak old school, bych vyloženě neřekl. OK, tady padla hrozně zajímavá otázka, ta by reálně zajímala i mě. K tomu, když jsi elektrikář, dokážeš instalovat i LED světla do suitu. Jako, Neskoušel jsem to, ale myslím si, že by na tom nemělo být nic tak jako těžkýho vyložit. takže teoreticky by to asi šlo, ale nemáme to odzkoušený. Ale myslím si, jako když nad tím se jen tak rychle zamyslím, tak si myslím, že by to nemělo být nic extra těžkýho. Jenom je na tom, jak je ten suit, kdyby to měl dodělat do nějakého suitu, tak jak je ten suit vyrobený. No. Ještě je tady taky dobrá poznámka, že Lví král, ten jsem taky chtěl říct, ale ten není český. My jsme jako tady se bavili jako o vyloženě českým. Tak když si to vezmeš jako jen počkej zajíci jen Nupagadí, to je zase ruský. To jo, ale vem si v té době prostě to bylo jako pod jednou, tak jak to pod jednou střechou, že jo, jsme byli, že jo. Jasný, dalo by se říct, no. co myslíš. Ale to je jedno, dobře. Tak, asi k této otázce bychom teda měli asi prozatím všechno. Mhm. Teda jak dlouho jsi v komunitě a jak jsi se k ní dostal? Už jsi na to vlastně jakoby, už jsi do toho zabrousil, Už jsem to nějakým, už jak jsem dlouho v komunitě, to už jsem řekl. De facto. takže je tam nějakých 4-5 let, teda oficiálně. Ano. A dostal se k ní, jak ses vyloženě dozvěděl o tom, že existuje nějaká furry komunita? Že existují nějaký furici, jo? Jo. Co se týče nějakého toho, že vůbec nějaký fury existuje, tak to jsem právě zjistil až někdy na střední škole. Jo, OK. A začalo to tak jako trošku nevinně, že jak jsem právě, že nebo takhle, jak jsem už od základní školy jsem si začal zlepšovat angličtinu na tom stylu, že já jsem byl strašně shy mluvit mimochodem. Mhm. Takže prostě jsem si řekl, že někteří třeba četli nebo prostě dělali to takhle, tak já jsem se díval spíš vyloženě na dětský animáky, které byly v angličtině. Jo. Ale postupně jsem prostě pokračoval v tom, že jsem to prostě sledoval úplně bez titulku, že jsem prostě jenom mluvený slovo, abych prostě slyšel. No a nějakým zajímavým způsobem jsem se dostal potom k tomu, že to došlo do nějaký prostě doby, že mi bylo tady okolo 16-17 a já jsem si říkal, ty vole, já se dívám na dětský animáky, které jsou de facto pro děti ve školce, nebo ne ve školce, ale tak jako zhruba asi tak jako základní škola, bych spíš řekl. No a potom jsem nějakým způsobem když jsem se díval na tom YouTube, tak mi YouTube začal potom... Ty vole, ono to chci. Dobrý. Ne, je to tam. Dobrý, pardon. No, tak potom YouTube mi začal předhazovat samozřejmě na základě těch animáků, tak mi potom hodil pár videí, který nějakým způsobem schramstl spolu s těma animákama, no a bylo to jakoby vyloženě spíš furry based. Jo. No, samozřejmě potom to bylo takový, že jsem začal pátrat prostě jsem zjistil, že jsou nějaký furry, tak byl nějaký arty, co jsem našel. A potom jsem vyloženě našel, že byly i různě komiksy, takže jsem začal projíždět nějaký prostě komiksy od jako furikovský. Okay, to byla další nějaká věc. No a na tady tomhletom prostě to bylo zatím nějaký level. A potom se to nejvíc posunulo, když jsem prostě byl na střední, já jsem vlastně udělal první obor jako elektrikáře, to byly 3 roky. Jasně. A potom jsem dělal vlastně druhý maturitní obor a tam jsem právě, že někdy druhák, třeťák, tak jsem právě, že našel jednoho kámoše a já jsem právě, že začal se s ním normálně jako bavit. Jo. A to bylo tak, že jsme měli prostě strašnou prde ze sebou a já potom, on jak byl prostě neustále ke mně, my jsme měli prostě, v angličtině jsme měli jenom takový ty jednolavice, že sedíš prostě za sebou. Jo. No a on většinu hodiny byl prostě otočený na mě
jsme si povídali a on prostě někomu odepisoval prostě na telefonu a najednou jsem viděl prostě, jak prostě to zavřel a teďka jsem viděl tu tapetu a já jsem viděl, že to bylo vyloženě freak, jako prostě nějaká fursona. Jo. A hengo. Úplně takový to. A nebo jsem potom viděl, jako vím, že do telefonu se nečumí, ano, vím to, ale potom jsem viděl prostě, že měl prostě otevřený Telegram a tam měl prostě vyloženě jednotlivý jako ty lidi, tam měl prostě psaný a já jsem si říkal, hengo. Já nejsem sám, já se konečně můžu s někým bavit. tak jsem tak jako, no a já jsem do té doby to furt držel pod pokličkou, já jsem se, jak jsem, nepřijde jsem za ně. Děkujeme to, vždycky já snížím ty alerty. Jo, tady nezve. No a to bylo takový, že jsem byl neskutečně shy ještě v té době, takže já jsem za ním nepřišel jako, že hello, jako ty seš furík, já jsem furík, pojďme se o tom bavit. Ono to bylo strašně na přesdržku, já jsem byl vyklepaný jak svině, protože my jsme měli, na praxích jsme měli počítače a já jsem si nechal přihlášený Google účet na počítači a mě zrovna mistr odvolal někde bokem, že mu jít pomoct opravit. Jo. Já jsem odešel z té dílny a ten zmetek mi vlezl na ten počítač a změnil mi profilovku na takovou docela, jako ne že NSFV, ale na takovou docela velkou prsatou fury ženskou. A já najednou prostě, jako že mi došel prostě mail, jako že mě jako bylo vám něco pozměněný na účtu, ne? A potom, jo, kecám, a došla mi SMS-ka, protože on zjistil z toho Google účtu moje číslo telefonní. Jo. A jenomže prej, nezapomněl jsi něco mi přišla najednou a z neznámého čísla mi přišla SMS-ka. Jak lečot, jo, totálně. No to věřím, ty vole. No, takže jsem došel zpátky na tu dílnu, zjistil jsem, že mám tohleto, no a potom po škole de facto za mnou přišel a člověče, víš, že jsi nechal přihlášený počítač. A už to bylo. Ano, a nějakým takovým způsobem jsem prostě zjistil, že jako on zjistil, že jsem furík jako na 100%. Jo. Protože ten zmetek mi ještě prodal za historii. Co pak tam našel? Ne, o tom se nemluví. No, takže na základě toho de facto jsem se s ním potom bavil víc, no a on mě potom nějakým způsobem víc vtáhl prostě do furry community a de facto mi představil i Amber, že potom to bylo také jako, což byla, nebo je furt jeho kamarádka, no a tak se trošku rozjelo. Já jsem na to měl takový docela štěstí, no. Někteří možná budou znát, budou vědět trošku do lóru. A jenom rychle tady na něco jenom narazím, nebo se tady k něčemu vyjádřím. Bob a Bobek Krteček, to je taky takový docela dobrý základ, k tomu, jak jsme se ještě bavili k těm českým základům, takže good point, dobře kluci. A trošku vám vrčí mikrofon, hele, to už tak prostě asi je a lepší to nebude, protože když budeme úplně stichat, tak ono to stichne, ale jakmile mluvíme, tak ono tam prostě ten noise bohužel je. Za to se omlouvám, ale v pozdější fázi bude upgrade mikrofonu, ale děkuji za upozornění. Snad to není nějak moc otravný, snad se to dá, kdyby to bylo fakt hodně špatný, tak mi dejte prosím vědět. Určitě. Tak, no. Výborně. V těch veřejných kontaktech, tak mám veřejný fury mail, telefon, taky se mi občas stane, že mi přijde random výhruška na to, že jsem furík. Výborně, na tohle, nebo ne, že výborně, ale chtěl jsem říct, že na to tady mám potom taky otázku, která na to bude víceméně navazovat. No. Ale já bych se tě teďko chtěl zeptat, co ti na začátku dělal největší strach a než si zapadnul jako do té komunity, z čeho se zbál, když jsi byl na takových těch svých raných začátkách prostě v komunitě? Myslíš jako takové, jako to se týče nějaké socializace, nebo? Cokoliv prostě, jako věděl jsi, že tady je furry komunita. No. A teď jako co ti prostě dělalo tak nějak jako strach, nebo bál ses něčeho, měl jsi tam nějaký strach, měl jsi tam nějaký předsudky třeba. Rovnou tady na to potom je otázka, jak na to reagovali rodiče a kamarádi, když se dozvěděli, že jsi furík. Takže jestli chceš, můžeš tady to zavobalit do jedné takové velké otázky a rovnou jako... No, já bych to možná vzal trošku po pořadě. Povídej. Jednak, co se týče, jestli jsem měl z něčeho nějak strach vyloženě. Hele, co se týče nějakého strachu, jednak já v té době jsem byl neskutečně oproti tomu, jako kdo jsem teď. Nějak, co se týče mé osobnosti, tak já jsem byl neskutečný introvert. Ale jakože extrémní introvert. Takže pro mě celkově potom se nějak jako socializovat s lidma nebo někomu random napsat.
Jenom to byl de facto už takový velký prostě zádrhel v tom, že se nějak jako začít víc jako zdokonalovat, nebo Jo. prostě víc se začít bavit s lidma. Takže ano, měl jsem tohleto taky a vím, že docela i dost lidí třeba, co jsou i třeba v chatu, věřím, že na těch začátcích taky měli ten problém, že prostě Včetně mě. si někomu prostě na random napsat, tak to docela jako, a teďka už si z toho nic nedělám. Vyloženě si říkám jako, že co mi ten člověk může, no, tak jako, když tak neodpoví, nebo co mi může udělat, no. Je to tak, je to tak. Tak to je jedna z asi těch věcí, taková nějaká ta socializace, to mi dělalo určitě velký problém, nebo když jsem měl potom první outing, tyjo. Tak to jsem si říkal, tyjo, když jsem měl třeba, první outing jsem měl ještě bez suitu. Jo. Takže to bylo taky takový jako, s kým se mám bavit, já nevím, Tak tady jako vlastně v té fázi už jsem byl i já, takže tady k tomu mám pak i já co říct a jo, je pravda, že takový ten i můj první outing tak byl taky takový, že jsem byl z toho úplně jako vykulenej, prostě kde co s kým a prostě hromada vlastně cizích lidí, nebo oni se se mnou nebudou chtít bavit, protože jo, ale člověk má strašně moc předsudků. Hrozně předsudků v tom letě. Ale hlavně prostě, co má taky spousta lidí, tobě prostě jede tyjo v hlavě overthink, tyjo, že ti to bzučí jak včelí. Jo. Ale že vyloženě to máš takových otázek. To je prostě, pravda. nechci říkat, že člověk do toho musí skočit, no, ale prostě někdy nic asi lepšího není. Je to tak, Nebát se. takže můžeme teda prostě říct, že víceméně tam ten strach byl v tom smyslu té socializace Určitě. a ty noví lidi, to neznámo před tebou vlastně. Jo, ale určitě člověk nemá co ztratit, vyloženě. Jestli můžu všem poradit, pokud to slyší někdo novej, kdo jde do furry komunity, nemáte absolutně co ztratit. Prostě jděte za těma lidma a prostě zeptejte se na cokoliv. Pokud budete mít ten problém, že nevíte se na co se zeptat, tak normálně stačí prostě pozdravit, ahoj, nebo asi ne dobrý den, ale jo, záleží na to, jako jak si starý jste, nevím, ale prostě nějak prostě pozdravit, jakože že má někdo prostě třeba pochválit suit, nebo zeptat se prostě nějak na něco třeba ohledně toho suitu, nebo co vás třeba zajímá, nestydět se. Myslím si, že hromada těch lidí vás neodežene, pokud to nebude v nějakou neskutečně jako blbou chvíli, že se třeba budou, někteří třeba lidi nemají rádi se třeba víkend, nebo jsou nemají suit, nebo nemají suit. Jsou takcí lidi, kteří to třeba nemají rádi, nebo že jde za nimi někdo vyloženě dolízá. Jo, nebo třeba fotí na tajňačku, to třeba jako taky moc nemusím. Ale jinak si myslím, že když za tím člověkem dojdete, no máš se zeptat, třeba jako zeptáte se na to, jestli by třeba i hák nebude. No, to je jedna věc, co jsem chtěl říct. A ještě počkej. Jo, co se týče ještě těch outingů, k tomu jsem ještě chtěl říct jednu úžasnou věc. Ano, povídej. A to sice docela, že dost toho socializací mě docela dost pomohl fursuit. Když jsem ho potom už... Jo. Neříkám, když jsem ho poprvé měl, tak jsem si říkal, že to bude trápný a budu to mít na sobě a to bude trápný a něco v tom stylu, prostě takový ty typický puberťácký prostě řeči. Ale... Ono já si myslím, že v tomhletom strašně člověku pomůže to, že jak vlastně na sebe hodí tu masku, teďka jsem to chtěl říct. tak vlastně má pocit, že nemluví sám za sebe jako za člověka, ale jako vlastně za tu sonu. No, ale já bych to právě že přiklonil k tomu, že třeba některým lidem pomáhá, když si třeba vezmu sluneční brýle. Jo. Že tím třeba jako člověk ti nevidí do očí. Jo. Okay. To třeba takový rádoby ten efekt se dá použít i docela dost od toho fursuitu a že jsem docela dost lidí, kteří si potom dali prostě fursuit, že jim třeba pomohlo té socializaci, protože člověk tebe jako takovýho nevidí, člověk vidí jenom ten suit. Takže právě. Svým způsobem máš jako takovou, nechci říkat slupku, ale prostě je to takový jako něco, co tě odděluje od toho světa, aspoň třeba tady, jo, ale jo. Prostě mě to neskutečně pomohlo té socializaci, ten suit a potom už se prostě to jenom odvíjí od toho, jak ten člověk jako bude reagovat, nebo prostě jak ty budeš reagovat potom v tom suitu. Jo. Neříkám, z začátku i když jsem měl suit, já jsem byl strašně shy, ze mě nevyšlo slovo. Já prostě jsem třeba chtěl něco říct, prostě v hlavě je to, řekni to, a prostě ne, ticho. Já jsem třeba jen, nebo třeba ono bylo vidět i, když mám třeba na Instagramu ty první reelska, nebo první videa,
také je vidět, jaká jsem tam strohej vyloženě. Že jsem třeba nebyl někomu třeba rozevlátej, ono to taky docela dost o tom jako člověk mluví i tělem. Tak ono řekl bych, že furt ještě stále na té fázi jako tak nějak pracuješ, ale Ano, jako ale ten proces je tam znát. Ten proces si myslím, že je něco, co je dlouhotrvající, že to prostě se s tebou táhne celou dobu. Yes. Jo, furt se to Jenom ještě diváci, chci říct jenom, že všechny ty komentáře a otázky, co tady máte, tak čteme a pak se k nim ještě vrátíme, takže pokud máte k něčemu nějaký dotaz, tak to klidně můžete v průběhu poslat, my se potom k tomu vrátíme, přečteme to, nebo si počkejte na tu chvíli, až co dojedeme tady ty otázky a budeme se tady bavit vyloženě k Mgošovi. Tak. Jako corku. Zdravíme všechny. Momentíček, pardon. No. Jo a Už jsem si vzpomněl tu otázku, co jsi říkal tu druhou? Jo. Co myslíš ty rodiče, jak to na to reagoval? Rodiče, kamarádi a okolí. No, já mám takový ještě, jako, dalo by se říct, protože mám ty zkušenosti z toho ze streamu, že ne každý to má tak ideální. Ale já mám zkušenosti prostě takový, že moje rodiče to přijali celkem v pohodě. Jako, myslím si, že mnohem větší voříšek bylo, když jsem nějakým způsobem přišel za rodičema s tím, že prostě jsem na kluky. Jo. To si myslím, že nebyl třeba hlavně u mýho táty, tyjo, to bylo něco, to jsem kousal, to jsem nevěděl, jak mu říct vyloženě. A to jsem se styděl. Tady k tomu mám taky docela vsuvku, myslím si, že tady nejseš jediný, já jsem tady to měl zrovna taky těžký a troufal bych si říct, že tohle bylo jedno z nejtěžších období, to jsem kdy v životě měl tady tu informaci prostě rodičům předat. A věřím tomu, že nejsme jediný a věřím i tomu, že hodně z vás, co se na to kouká, ať už ze záznamu nebo přímo teď, tak může mít tady ten podobný problém, nebo ho už i mělo. A jenom bych k tomu chtěl asi já osobně říct, že vím, že to je těžký, je to strašně těžký, protože ne všichni rodiče jsou takový, že to prostě vezmou jako hele, to je úplně v pohodě, když seš prostě jako by všichni ostatní, ale někteří mají ty rodiče, kteří jsou lehce víc homofobní a je to tam trošku těžší, ale... Nebo jsou spíš strašně konzervativní. To taky. Ale chci tím jako říct, že to, že když to ze sebe dostanete a budete tu fázi mít potom za sebou, tak se vám hrozně uleví. Jako sice bude to těžký, bude to možná trošku náročnější, ale ten výsledek potom vlastně bude pro vás stát za to, protože ten obrovský kámen ze sebe jako schodíte a budou všichni vlastně vědět, na čem stojíte. A furt to jsou vaši rodiče a pokud vás mají rádi, taky přesto vás budou mít rádi. Takže... No, já se k tomu ještě trošku vrátím, co se týče nějak toho, jak to moje rodiče vzali. To bylo de facto, když jsem poprvé ukázal nejenom rodičům, ale když jsem vlastně celé naše rodině doma ukázal feng shui. Jo. Tak z toho měli, jako vyloženě z toho měli neskutečně srandu z začátku. Tyhle, to je super, to je super. Jo, a i když jako pro rodiče a tety to vzali taky neskutečně dobře. Co se toho týče, tak rodiče z toho měli celkem prdel. Dokonce moje mamka řekla, když jsem jí ukázal i svoji sonu nebo takhle, tak ta řekla, že jo, to je super, já bych chtěla také si udělat jako lišku. A to řekla, mami, no, ty a budeš jako taky furík, jo, se mnou, tak to mě taky tak docela překvapilo. Celou rodinu překonvertuje na furíky. Asi ne, ale... A potom můj táta, ten byl takový, jako, že se tomu taky docela zasmál a ten to vzal tím stylem, že jo, já když jsem byl mladý, tak jsem si taky hrál třeba jako na to, že jsem samuraj, jo, takže jo. Můj táta třeba byl takový, že si vyloženě třeba chtěl dělat třeba kovařinu, tak si udělal normálně ty katlany si normálně vykul, takže to taky si myslím, že tady ta kreativita jako tak mezi náma vzali to v pohodě. Co se týče mojí tety a mojich prostě babi s dědou, to vzali neskutečně taky v pohodě. OK. Tak to... Největší prdel je, že oni si k tomu, já jsem jim to prostě popsal, jako to je třeba tak jako o čem to je, co třeba v tom suitu prostě dělám, jako jak chodím třeba na akce, na ty outingy a takhle. Vzali to neskutečně v pohodě. No, to je super. Jako moje teta tomu dala, když já jí řeknu, že jdu na outing, tak ona tomu říká, jo, že jdu s plišákama, myšákama, že jdu někde to srandovat. To je hezký, to vzali neskutečně v pohodě. To je super náhoda. Z toho mám upřímně velkou radost. A co třeba kamarádi, jako pokud jsi měl teda, no, asi
Pardon, na začátku si měl nějaký asi nefuríkovský kamarády, nebo respektive asi většinu. No, ale vlastně jo, můžu říct. Protože ono to je tak, ne že blbý, ale já vyloženě, co se týče fursuitu, nebo že jsem nějak šel do toho, že jsem full fury, já jsem šel de facto na konci střední, když jsem udělal maturitu. Jo, Takže tam už jsem se s těma kámošema moc nepotkával, ale vím, že jsem se s nima po roce, jsem se s nima viděl, když jsme byli na takovým scuku a Jo, to jo. jsem jim právě, že na sebe a na toho kámoše, co byl se mnou ve třídě, tak jsem to de facto práskl. jo. Asi teda už asi tyjo, po polovině flašky, tyjo, co padla, tak ze mě vypadlo nakonec tohleto úžasný. Ku podivu tyjo, na to, jak jsme byli všichni dobrý na ládě, to vzali taky docela dobře. Jo. Hlavně tyjo mi řekli, že jsem neskutečný frajer, že jsem se nebál tady s tím vyjít. A i s tím, že jsem na kluky vyložil. Jako to tak často je, no, ale ono takhle tady to máš právě, že buď dostaneš totální čočku, anebo naopak zase jako prostě shoutout, což jako, já taky jsem takovej, že když cítím, že je to vhodný říct, tak jako taky to řeknu. Jo, ale to musíš vycítit. Jo, Zase jo, na jo. druhou stranu, co se týče mé rodiny, jako já mám ještě dva další sourozence. A brácha ten z toho měl jako vyloženě prdel, ten to nějak extra nebral. A ségra je taková, že nechápe, co na tom vidím. Jasně. Jo, přijde jí to takový jako, ne, že bych byl mentálně mimo, ale prostě neví, co na tom by jako bych měl já vidět, ale jako říkal mi něco ve stylu, že prostě hele, jestli tě to baví, jako samozřejmě nikomu to necpu na druhou stranu, ale jako včetně jí, jako jí to taky necpu, snažil jsem se jí to vysvětlit, že to je prostě ztráta času. Jasně. A prostě nějak to taky vzal, jako tak jako, ne, že by mě respektovala, ale prostě je to tak asi tak jako, že mě jako, jo, baví tě to, no. Jako, Mně se tady líbí je to komentář, můj strejda na mě chtěl vzít loveckou pušku, prý jsem lovná zvěř. Doufejme, že to bylo ze srandy, ale hádám, že asi jo. Jako je ta typická kontroverze, it's hunting season. Ale jinak tady tak nějak jako lehce čtu, že tady Ciprouš a Wolf Todgen to nemají v plánu moc říkat, nebo že u Wolf Todgena už to ví, ale že to je hodně jako uzavřený. Hele, chápu, někdy je lepší to spíš nechat jako uzavřený, Jo. co se týče toho tématu s tou orientací, případně s fulíkama. To musíte vy sami vědět a znát vaše rodiče, jestli je vhodný to říct, anebo, jak píše Ciprouš, nechat, aby na to přišli náhodou. Což jako je něco, s čím vám asi nepomůžeme tolik, ale musíte hlavně znát svoje rodiče. Ale mě jako takhle, u mě třeba mý rodiče jako tak nějak vědějí, že něco s furíkama jako dělám, že něco v tom jako mám, ale nejsou v tom lore úplně jako interesovaný, ale taky nějak víc to jako neřešej. Řekli, že jako hele, jestli seš s tím v pohodě, jestli tě to baví, tak jako proč ne, a to je to hlavní. Takže asi tak nějak. Mamka viděla můj suit na story, jsem očistil, je jí to jedno. To je taky, to je víceméně jako v pořádku. Takže asi tak nějak. Můj brácha je gay, řekl jim to tak, když mu bylo 15 a u mě by to taky mohli vzít lépe. Věřím, že jo, hele. Jestli to vzali u něj, jestli už to vzali u něj, tak vlastně už to mají pro jednou za sebou a už vědějí tak nějak jako jak s tím. S tím jako nechci říkat, že smířej, ale myslím si, že by asi vzali v rozlík. Tak mám tady jako otázku, kterou už jsme vlastně trošku taky zodpověděli. Vzpomeneš si na svůj první fury outing a jaký byly tvoje pocity? Což už jsme se teda jako bavili o tom, že tam bylo hodně teda toho počátečního stresu, že jak ty lidi na mě budou reagovat, mám za nima přijít, ale Já jsem byl máš k tomu tak prostě svázaný nějakým svým prostě strachem, že jsem introvert. Jo. Ve velké většině, když bych řekl úplně první outing. Mimochodem, můj úplně první outing byl Fury Picnic v Olomouci. Fakt jo. Jo. A došel jsem vlastně s tím kámošem, co jsem ho poznal ve škole. Tak on už suit měl. On měl, mám pocit, že v tu dobu možná, nekecám, on měl v tu dobu půjčený suit od svojí ségry, která je mimochodem mladší jak ona, je taky furík. A jakože jsme tam takhle s tím, že prostě mě představil více prostě takhle lidem. Jo. OK. Ale jinak asi víc bych k tomu nic neřekl, mám pocit, že jsem většinu k tomu asi řekl. Výborně.
Tak, mám pro tebe další otázku. Co se ti na furry komunitě nejvíc líbí a naopak, co se ti nelíbí nebo tě vyloženě sere? Co mě nejvíc se líbí? Povídej. Vyloženě to, jak ta komunita, když chce, podotýkám, tak jak dokážou ty lidi de facto držet při sobě. Jo. Že dokážou, ono to celkově, já si myslím, že v jakýkoliv komunitě, prostě ty lidi, pokud dopravdy táhnou za jeden pro vás, tak jsou schopni udělat úžasné věci. Je pravda, že já, kdybych měl podotknout jednu věc taky, co se mi líbí, tak je to přesně tahleta. A nedávno se nám to potvrdilo i u té situace s tím bowling prosek. No, k tomu se taky v jedné otázce dostanu. Takže jeho tady bylo dobře vidět, že když se chce, a těch situací je víc, kdy prostě bylo vidět, že jakožto malá komunita, která teda chci podotknout čím dál víc i v Česku a Slovensku roste, tak jak je schopná držet při sobě a jak po víceméně velký věci jsme schopní vytvořit a dát jako k realizaci. A hlavně, jak se ty lidi třeba dokážou i podporovat v některých věcech. Jo, to si myslím, že je jedna z věcí, která by neměla být prostě spousta lidem úplně jedno. Já si myslím, že to je jedna z věcí, na které by se spíš mělo nějakým způsobem spíš pracovat, ale to mě spíš na druhou stranu sere a poslední dobou se nám tady rozmáhá takový nešvar. A ono, no, poslední dobou, ono to není asi nic tajného, ale když jsou nějaký dramata, Jo. jak se to v těch některých skupinách třeba vyloženě rozpitvává. Prostě nemůžou si prostě ty dva lidi prostě jít do DMs, ty vole, tam si to vyříkat. Jo. Prostě musíš to rozpatlávat vyloženě mezi všema ostatníma. Mě vyloženě, já jsem třeba odešel z hromady skupin na Telegramu a všude. Okay. Jenom kvůli tomu, že se tam řešili skurvený drama. Jo, ale je pravda, že ono teda dramata se řeší jako všude, jo, těm se člověk nevyhne. To ne, ale co se týče, je pravda, že v té furry komunitě je pravda, že se řeší kolikrát takovejch hoven úplně zbytečně, že si jako říkám, hej, že to ty lidi jako baví prostě, víš, anebo jak jsou schopní na někoho házet prostě špínu. Taky vlastně, a ještě jako vezmou něco, co někdo jako udělal nějaký fuck up, dobrý. Ne, a oni ještě do toho přisypou takhle ze svých nějakých blbostí. Udělají z toho takovejhle koktejl a ten koktejl rozšiřujou dál a očerňujou někoho třeba úplně zbytečně. Přitom jako prostě přesně jak jsi říkal, co je těžký na tom otevřít si DMs, vyříkat si to, nebo jít prostě reálně ven a vyříkat si to s tím člověkem. Jo, že... Někdy myslím, že někdy ty lidi hlavně tady platí to pravidlo toho, že prostě za klávesnicí je každý strašně silný, ale potom, když by si s tím člověkem si měl sednout, jo, a normálně si to říct, takže ty lidi, ty někdy by ani nepítli. Jo, to je pravda. Protože mě někdy přijde, že ty některé dramata jsou tak strašně, jak se říká, že to je prostě úplně vohovně. Protože mně přijde, že ty lidi se strašně nudějí. Protože je prostě jako, že nemají co dělat a prostě, tak tady toho naseru. Jo, prostě, proč si někdy říkám, to je takový jako... Dobře. A na druhou stranu si myslím, že by bylo docela jako... Nebo co by docela si myslím, že bylo ocenění od spoustu lidí. Ano, jako může být 100% každý svůj názor, ale mohli by prostě basic pravidla to, jednak když máš svůj názor, tak ho nikomu necpi. Jo. Věc číslo 1. Věc číslo 2. Jenom měj si ten názor, to je v pořádku, ale potom, když je někdo přesně, že tak jako rejpe to, hele, můj názor je ten nejlepší a ten jedinej správnej. Ty vole, to je tak někdy na přesdržku, ty vole, že si jako říkám, ty vole. No a k tomu jsem chtěl ještě říct druhou věc. Dobře, když má někdo svůj názor a není to vyloženě, tak musím říct něco, ty vole, abys nedostal vám. Nevím, třeba, že někdo, že být zoo je v pohodě. Jo, takhle, rozumím. Jo, něco prostě takového vyloženě extremistického. Jo, tak to už... Tak, OK, tak ty bys mě dostal asi počuní. No, ale někteří by se našli. Co bych chtěl říct prostě, tak na druhou stranu některý ty lidi třeba, ano, mají svůj názor, ale prostě ty lidi respektovat, to prostě vyloženě do nich nevýjíždět. OK, máš takový názor, tak já ho prostě budu respektovat, jako nebudu tě opravovat v tom, že můj názor je prostě jiný. Nejhorší je, že třeba někde vyloženě třeba jako se někdo zeptá na, nebo takhle, vyloženě nechápu reakci typu, někdo se zeptá na tvůj názor, člověk ti ho řekne, ty to za ní začne kritizovat. Jo. Toto je vlastně de facto jeden z nejčastějších scénářů, jak se začínají některý dramata.
To je pravda, to je pravda. Jo, takže to je jedna z věcí. A co mi tak možná nevadí? No, možná, to bych řekl ohledně furíků obecně, a to taky začalo, anebo je docela propíraný téma, tak možná, že se to až, někdy bych řekl, že až moc příliš se začaly snívat ty hranice mezi jako furíkama třeba a ostatníma nějakýma, ne že zájmovými skupinama, ale že to hodně jde do NSFV. Jo, jakože... Někdy mi přijde, že lidi jsou až tak příliš otevřený, že prostě třeba, já to neodsuzuju, jo, ale třeba když máš furíky, papíky a já nevím, prostě nějaký třeba Jasně. prostě věci, tak Jasně. prostě se mezi tím začnou smívat ty hranice. Jo, teďko tady vidím, že něco v tom smyslu tady napsal i Rainbow, ale tyve, teďko jsem měl taky jednu myšlenku, kterou jsem chtěl, jo, že toho NSFV v tom fandomu je jako poměrně dost. Bohužel je ten fandom tím docela prosnulej, že dost často, když se člověk zeptá někoho, kdo o furíkách nic moc neví, tak jednu z mála věcí, co ví, je, že tam je hrozně moc horny lidí. Což jako... No, horny, jako to je spíš jako takový odraz druhý jako zrcadlo, víš, ale když si říkám, že automaticky první věc, to, když má někdo nějaký povědomí, že jsou nějací furíci, tak mi přijde, že na tom bychom mohli stavět i na tom, co se nám fakt to stalo. No. Na tom bowlingu, jestli. No. Tak tam mi to právě přišlo, že automaticky máš ty fursuit a hnedka v něm musíš něco jako dělat. Dělat nějaký prasárničky. To je pravda, že... Jako nebo že to máš vyloženě na to, že to je king. Je tam té vlny jako hodně a je to bohužel jako ta vrstva toho a toho předsudku je poměrně tlustá, no to je pravda, to je jo, taková... že myslím si, že to je docela jedno z takových největších jako spotlightů, co to prostě na tu komunitu takově dává. Je to pořád komunita, kde si můžeš sám sebou, tudíž i v tomto případě to souvisí. To je pravda, ale zároveň myslím si, že jsou některé věci, které by mohly zůstat jako v soukromí, nebo by nemusely být tolik jako prostě, jak to říct, viditelný na první dobrou, jo? ale samozřejmě, prostě jako... Hele, klidně, ať si NSFV je, já ho vyloženě nekritizuju tím způsobem, že bych ho chtěl zakazovat. Já taky ne. Jo, ať si klidně NSFV je. Ale prostě někdy mi to přijde, že to je trošičku moc přes čáru, jako... ono je to taková docela dost tenká hranice, ale když vidíš prostě typka, co má fursuit, chodí někde na outingu a má na sobě třeba harness a chodí mezi dětskama, tak nevím, to mi přijde takový jako docela dost šedá zóna. No to je, no, to už je trošku takový hraniční, no. To je právě hrozně těžký, že tady v tomhletom ta hranice dokáže být strašně tenká, jo, že vlastně na jednu stranu je to vlastně strašně friendly, je to vlastně hodně jako i kids friendly, když se to tak vezme, že jo, prostě když jde třeba nějaký pochod po nějakém městě, prostě jdou tam děcka, furíci, vole, tohleto, vlastně na jednu stranu strašně krásný a pak je tam takovej ten cvak a vidíš jen tu červenou tmavou místnost prostě s těma prostě 5 mursuiterama prostě, jo. Takže asi chápeme se, že je tam jako ta škála hrozně obrovská, v určitých případech ta hranice mezi tím může hodně rychle jako se stenčit. Takže asi tak, já nevím, jestli jako, no, ono to je takový docela, nebo takhle, já bych to asi moc nezabředával, ale je to prostě v některých chvílích si myslím, že to je docela spekulativní, no. Yes. Tak máš k tomuhle ještě něco co říct? Nebudu to víc rozprávat. Jo, ale já jsem tam jako jestli ještě nějaká věc třeba. Asi. Ne. OK. Tak a v čem si myslíš, že konkrétně československá furry komunita je speciální nebo dobrá, nebo v čem vyniká, jestli tě něco takového vůbec jako napadne? Prostě v čem jsme jako speciální, třeba když by si vzal partu, já nevím, takových těch typických amerických furíků a pak nás Čechoslováků. Já bych spíš řekl, že čím nějakým způsobem vyčnívá. No, můžeš to tak vzít třeba. No, na co jsem už narazil někde na začátku. Takže docela dost poměrně, je tady dost poměrně furíků, kteří se zajímají o vlaky. To je pravda. Vlastně Train Force. To je pravda. To bych řekl, že těch je tady jako velká raketa. Velice velká jako hromada lidí, kteří se zajímají o vláčky obecně. Jako
Je pravda, že neviděl jsem zatím žádnou jinou zemi, která by byla, co se týče furíku, nebo jako i mimo třeba furíky, tak moc obses na vláčky jako tady. Tady mně přijde, že pomalu každý druhý, každý třetí, tak prostě je obsesnutý prostě na vláčky. A když ne na vláčky, auta to jistěj. Takže máme málo Gym Force, zajímavý point, ale asi jo. Ty. Máme hodně botomů. To je pravda, botomů tady je hodně, pokud se někdo chcete A já bych řekl, že obecně v celé jako furry komunitě je víc botomů než to. To je určitě pravda, takže kdo je bottom, můžete dát packu do chatu. Tak, dobrá. Tobi, děkujeme Tobi za podporu tohoto podcastíku, děkujeme moc. Mám asi nejradši letadla, dobře, a ještě tady jsou výjimky letadla, to je taky pravda, to je pravda. Nebo celkově jako na transport, že jsou prostě lidi zaujatí. Yes. Nebo ne zaujatí. Málo tops a málo Gym Force, ano. Chtělo by to změnit. Chtělo by to nějakou změnu. Takže kdo bude ten, kdo bude tady, jak se tomu říká, kdo bude, když máš někoho jako motivace, ne? Kdo bude vzorem? Vzorem! Děkuju. Kdo tady bude vzorem? Tak. Top šéf je to Luko. Lovder. Nic. No, Dobře. Můžeme pokročit dál, teda v tomhletom případě. Setkal jsi se někdy s hejtem a jak jsi se s ním po případě vypořádal? Pokud těch vzpomínek máš víc, tak se zaměř asi na tu nejsilnější vzpomínku nebo na ten nejsilnější zážitek. De facto jako je jenom asi nejsilnější a taková nejvíc kritická je de facto ta jedna. A ono svým způsobem ty tam máš spojitost v tom, nebo ty o tom nějak částečně taky jako jsi do toho zainteresovaný. Mm-hmm. A to sice, že byli jsme na oslavě kamaráda, který prostě je furík. Mimochodem, nebo myslím si, že si můžu asi vyloženě říct, kdo to byl. Nebo... Můžeš, já řekl, no to prostě byli jsme na Wi-Fiho oslavě narozenin, na bowlingu, mimochodem. A co se toho týče, tak předem prostě se bylo i s majiteli prostě domluvený, že jestli si můžeme prostě vzít prostě jako masky. Bylo vyloženě specifikováno, že to budou fursuity. Bylo vyloženě v tom mailu. A stala se potom ta věc, že i to vyloženě prostě majitelka toho bowlingu to odsouhlasila. Takže žádný jako problém z té strany tam z začátku se zdá, že tam nebude. No a co se potom dělo je, že než jsme tam přišli my s Mikem, teda s Michaelem a ještě s dalšíma kámošema, tak se tam mezi tím prostřídala směna. Ta směna, co tam byla předtím, tak prostě nebyl problém s ničím. Ale potom, co jsme přišli my, tak tam potom se vyměnila směna a byl tam jeden takovej barman, který byl docela asi egoistický někde, nebo prostě měl větší svaly než mozek, jo, asi tak by se to dalo popsat. Hele, já bych toho člověka popsal možná trošku kontroverzně, nikdo si to neberte, osobně je to čistě spekulace, ale pro mě ten týpek připadal jako typický řidič 19 TDI z Ústeckého kraje, který prostě jediný, co má v hlavě je to, kolik ženských musí zbalit na kalbě, kolik má svalů a jak moc jeho a 19 TDI čoudí. Tak přesně ze mě ten týpek jako prostě působil a je to prostě takový ten typický člověk, který prostě má ty svoje zarytý názory, takhle má tu svoji linku a cokoliv jenom trošku vyčnívá mimo něj, mimo jeho ideální svět, tak prostě automaticky odsuzuje a nepřistoupí na to, že někdo... A nedokážeš mu říct nic. Ne, prostě zarytej jeden názor a tak to je prostě. No, co se týče toho hejtu jako takového, abych to trošku zrychlil. Yes. Tak chtěli jsme si protože dlouho tam na jednoho persona na dlouho zmizel a my jsme si chtěli jenom objednat pití a jako potom u druhého stolu, když už to vypili, to co jim donesla ta předchozí směna, tak to si chtěli dát, ty si taky chtěli objednat pití. No, takže ještě s jedním vlastně kámošem od té skupinky, co tam byla před náma i s Wi-Fi, tak jsme prostě přišli, že konečně se týpek objevil za barem. No, tak když prostě nechtěl, tak za náma nikdo nešel, tak jsme si řekli, že půjdeme za ním. A
prostě sundali jsme si, prostě fursujte, měli jsme jenom od toho fursujte ocas, jo? A vyloženě to bylo poprvé, co jsem se také setkal s nějakým hejtem, jakože face to face. Myslím si, že jsem na to poměrně reagoval i dobře, bych se nebál říct, protože původně to, co jsem měl v hlavě, tak to by asi skončilo vejce blbě. Ale Zachoval klidnou hlavu. no, skoro mě odvezli, ale jo. Prostě týpek, já jsem prostě přišel, že bychom se chtěli objednat a týpek out of nowhere prostě jsem se mu celou dobu díval do očí. A byl mi prostě natvrdo mi prostě řekl, no, až si sundáte ty ocasy a nebudete se chovat tak zvířata, tak vás možná obsloužím. Ještě tam zdůraznil to možná. No, takže to bylo jako vyloženě jako, že To byla jako situace, z toho vzniklo pěkný dramíčko, ke kterému se můžeme potom ještě jako dostat, jestli vás to bude zajímat víc. to už to rozebíral i na streamech. Už jsme to rozebírali, ale třeba tady bude někdo, kdo o tom jako neví, nebo by to chtěl víc, tak se k tomu pak můžeme jako vrátit. Ale jako tohleto byla upřímně i pro mě jako jedna z takových jako prvních větších hate reakcí, no. Přitom jako jsme tam nedělali žádný bizarnosti. Ale my kdybychom třeba dělali bordel nebo něco takového, nebo že jsme nějak řvali, pouštěli hudbu na hlas nebo takhle. Jo, ale fakt jako my jsme se chovali úplně normálně, jenom jsme tam měli prostě jenom jsme měli stujty a udělali jsme si prostě v nich pár fotek. A točil se tam nějaký content, to je jako všechno, ale jako pár videí jako nebo pár disek a to bylo asi tak všecko. Hodně lidí to sdílelo na Instagramu, protože tam taky nás bylo poměrně dost a byla to nepříjemná situace, která nás nasrala. A no a to chování potom i po to chování jako i potom všem, toho podniku bylo hodně jako špatný, nebo hraniční. To bylo, nechci říkat ani neprofesionální, to prostě posrali na celý čáře, jo. Ale co se toho týče, tak týpeček mi řekl tu srandu a upřímně v tu chvíli v životě se mi nezvedlo tak tep, tak ty vole jsem nezačal být tak rychle nasraný, jak v tu danou chvíli. Já původně jsem si jako řekl, já původně jsem mu chtěl něco říct, ale potom jsem řekl, neříkej mu nic, tady prostě budeš ztrácet absolutně energii a čas. A jako v tu danou chvíli, když mi tohle to řekl, a on byl za pultem, a já jsem byl od něj metr. První myšlenka, co mě vlezla do hlavy, byla, že jsem ho chtěl vzít za triko, přitáhnout k sobě a druhou mu napálit. Věřím. Na to, jak jsem klidný člověk a introvert, to bylo poprvé v životě, co jsem chtěl někomu fakt vyťat. Že jsem chtěl někomu dát pěstí. To je slušný, takže vidíte, i introvert to v sobě má. Ale já jsem si řekl, nestojí ti to za to, jenom by zavolali potom měšťáky a byl by to ještě Je to tak, bylo by a vzhledem k tomu, jak se potom k tomu zachovala celá ta jako organizace a celý ten bowling a i to vedení s tou naprosto slavnou vedoucí, tak jsem rád, že jsem to neudělal, protože jinak by to bylo všechno ještě na naše triko. Pravděpodobně. Takže jsem si řekl, fajn, tak jsem se otočil, šel jsem bokem za váma, tam jsem si sedl. Toho výsledného tepu 185 za minutu jsem se snažil vychladnout, vydechat to. Tu dobu se mi to začala točit hlava, že jsem myslel, že mě odvezou. Potom jsem to řekl tobě, ty jsi to potom řekl Wi-Fimu a ten to šel potom řešit. Ale to bylo vlastně poprvé v životě, co jsem takhle řešil nějaký hate. To jsem měl jenom na sobě připnutý ocas, dámy a pánové, to jsem na sobě neměl svůj jako takovej. Ale jinak dalo by se teda říct, že s nějakým velkým hejtem tak se jako neschledá. Ale ne, že by jako na běhal po sítích nebo někde na outingu, tak asi ne. Ale myslím si, jako, že když by něco takového nastalo, tak dozvěděl jsem se od kámoše, že mě prý nějaký lidi hejtí, jako nikdo vyloženě neměl tu odvahu, to, že by za mnou přišel a jako řekl mi to, ani potom jako netoužím, jo, ale já nikomu vyloženě nějaký zlé nedělám, nebo že žádný dramata taky nedělám. Takže si myslím, že, jako, že nemám moc důvod, aby mě někdo si za to takhle jako znepříjemnil. A nějaký věci, co mám prostě nějaký, třeba když jsem měl nějaký osobní problém s někým, tak prostě jsem to rozmazával tady ve spolu internetu, ale prostě jsem si to s tím člověkem vyřešil. OK. Asi tak. Já bych přešel na trošku šťastnější notu. No. A chtěl bych se tě zeptat, máš nějaký plány do budoucna, ať už je to z hlediska sebe, fursuitu, dlouhodobých plánů? Můžeš si tu otázku přebrat asi z jakého úhlu chceš, ale jaký máš případně jako plány, takhle jako do budoucna, sám se sebou, nebo s Emgošem? No, já bych spíš typoval to, jako co se týče nějakého toho freakovského života, jako v osobním to člověk neví, co se všechno stane, ale co se týče toho, tak do budoucna
jsem líná prdel a přiznávám to tady veřejně přede všema. A ty to víš moc dobře, a to sice, že já jsem chtěl už mockrát začít prostě dělat ve větším reelska, ale prostě se k tomu dokopat a natočit to a vymyslet to a sestříhat to, jako prostě. Jak se k tomu musí docela dokopat, mám furt rozdělaný, jo vidíš, to mi připomnělo to, že mám furt rozdělaný to jedno reelsko. Mimochodem, s tím, jak se zajímám o vláčky, chci aktuálně dělat takovou sérii reelsek, kde budu to se jako informativně, že bych se věnoval nějak těm vlakům a dělám tam s tím malý content. Takže tomu se chci aktuálně nějak pověnovat a začít to nějakým způsobem vydávat, ale musím se trošku kopnout do prdele a začít to vůbec nějakým způsobem produkovat. To je jedna věc. To je rozumný. No, já si myslím. A co se týče, dostávám tady tu otázku, ne že často, ale to je jedna z věcí, na kterou by se mě docela dost lidí zeptalo. Tak Fursuit, co se týče Fursuitu, určitě v plánu do budoucna mám. Nemám ho teďka úplně jakoby prioritu number one. Jo. Ale určitě bych ho chtěl. A co se toho týče, nechtěl bych Digigrade, ale spíš bych chtěl Plantigrade Fursuit. Jo. Jo, takže pro ty, co neví, teď jsem to chtěl tak říct. Digigrade a Plantigrade, rozdíl je v tom vlastně, jak na tom suitu třeba vypadají nohy. Digigrade je takovej, že má vlastně ty nohy zalomený, jako reálně, jak má pes nohy, že má vlastně takhle zalomený do Včka. Tak to je vlastně Digigrade a Plantigrade je, že máte je normálně jak člověk, že máte vlastně rovný nohy. Jo. Rovnou klidně v chatu můžete napsat i jaký full suit preferujete, jaký se vám víc líbí. Já osobně jsem víc na ten jako normální, jako ne ten Jo, jako takhle, ono tam ten realistický, ne, u některých, ono záleží taky na soně, ono u některých sonách to vypadá neskutečně dobře. Ale mně přijde na druhou stranu, mně se třeba líbí některé ty Plantigrade suity, ono taky jako záleží, jak se to udělaný, ale mě třeba by strašně vadilo jako z hlediska nějaký udržitelnosti toho fursuitu, mě by strašně vadilo mít tam ty výplně. Jo, a mě třeba Ale to musí být vedro, jak si, no já tak je to koberec. Celkově mě na to je hrozně nesympatický, jak je to prostě chunky. Já neříkám, ono to vypadá hezky, ale prostě prakticky seš v tom hrozně chunky. Třeba jestli znáte Corgikem, tak jeho to fulko je jako fakt pěkný, ale je v tom hrozně chunky, ale jako strašně. Ono je to nejlíp vidět, když tam fursuitu prochází dveřma. Jo. Protáhnout tu prdel. Jo. Já vím, že to jsou poštářky, ale mě by prostě to strašně nebavilo to tam prostě mít vražený. Jako, už tak si myslím, že to je koberec jak hovado, ale ještě mít tam ty polštáři. OK. Takže mohli bychom teda říct, že plánuješ fulko a plánuješ dělat nějaký content zaměřený teda jako na vláčky. Protože mě přijde vyloženě, že já sice jsem známý, vyloženě můžu děkovat kvůli tobě, a protože jednak jako z toho dělá content a baví mě to, ale říkal jsem si, že od začátku trošku mi přišel blbý, že se tak trošičku jako vozím, ne že bych se po tobě vozil, ale jako, že trošičku jako čerpám z tvýho nějakého effortu a z tvojí nějaký práce a de facto se potom vozím, přišlo mi to takový blbý, tak chci taky nějakým způsobem, jakože kdo jsem já, prostě nějak jako ne že vyčnívat, nebo chceš se otevřít. Spíš ukázat, kdo jsem, prostě udělat tomu trošku jako takový halo, prostě udělat trošku víc, prostě kdo je prostě MGO, že co mě zajímá, jako trošku udělat tu fanbase, co mám kolem sebe, primárně kvůli tobě, tak trošičku jako jí ukázat co a taky to začít jako po svým budovat, no. OK. Dobře, mám tady předposlední otázku, potom už přijde čas, kdy bude volná debata, případně přijdou vaše otázky. Jakému jednomu furíkovi bys dal shoutout za celý období, co jsi ve furí komunitě? Ať už je to tím, že ti nějakým způsobem pomohl, že třeba z tebe udělal tebe, nebo že prostě dělá dobrý content. Jak to vezmeš? Klidně to rozveď, proč, nechám to na tobě. Ale jeden jediný furík, kterýmu bys jako měl dát shoutout. To hodně zajímavá otázka. Jakože vyloženě vybrat jednoho,
který mi nějakým způsobem třeba jako pomohl v některých věcech, nebo takhle, jako že to třeba by se to, nebo něco okolo toho řekl. Já jich znám docela dost, co dělají nějaký třeba content, že třeba pomáhají těm lidem, ale uh, no, Tohle je docela já bych, zapeklitá otázka. Já osobně sám teďko taky nevím, jako já si myslím, koho bych asi jako jako kdyby měl někoho upřímně úplně nejoblíbenějšího, tak bych vyloženě řekl, ale já jsem si teďka vzpomněl jenom na svůj, já si vzpomněl zbytek a jméno. klidně rozveď myšlenku, třeba ti někdo napoví. Já mám 2 v paměti, já nevím kterýho. Jo takhle, jo takhle. Aha, aha, aha. To je ta prdel, víš, protože oni oba dva dělají jako content, který nějakým způsobem prostě vysvětluje věci, ale asi dávám na jednu stranu mnohem větší váhu. Není to teda furík odsud, jako z Čech, Yes, OK. jo, protože náš český furí rybníček je poměrně malinký, Hm. ale vyloženě z čeho jsem čerpal a hodně mi některých věcech třeba pomohlo, nebo že člověk se i na některýma věcma zamyslel a i to, když jsem třeba dělal sonu, tak Finn the Panther. In the Panther, vím. Víš, fialovo-žlutá sona, Vím. OK. tak musím uznat, že do prodej tomu bych asi ten shoutout určitě Takže dal, jemu protože on, je pravda, že teďka udělal poslední dobou jako docela velký fuck up. OK. Ale omluvil se za to, začal to řešit, postavil se k tomu jako doopravdy čelem, takže to taky cením. Aha. A určitě bych jako řekl, že ta tvorba, co dělá, nebo de facto i před tím fuck upem, když prostě co dělá tu tvorbu, tak určitě člověku, který se nějak interesuje v té komunitě, že třeba na začátku, Aha. tak určitě bych mu to doporučil, protože je to teda všechno v angličtině. To je pravda. Pokud někdo bohužel nevládnete tímto cizím jazykem, tak vás musím zklamat. Celkově angličtina je ve furry komunitě za mě hodně důležitá. Je, no, ono to jako, ty lidi se mezi sebou hlavně baví anglicky. No. Já bych tady tomuhle teďko chtěl dát malej shoutout trošku sám sobě a vlastně tady rovnou zareagovat na jeden komentář, nebo respektive na zprávu v chatu. Chtěl bych doporučit jedno dokumentární video, který jsem shodou okolností udělal já, ale právě, že sebral jsem to tak, že jsem chtěl prostě vzít tu furry komunitu a představit ji lidem tak, aby ji ukazovala v tom lepším světle a neukazovala jenom na to špatný. Ale zároveň, aby ukazovala i to dobrý a myslím si, že pokud je někdo, kdo prostě teprve jako zabrouzdává do té komunity, zjišťuje, okoukává, tak je to docela dobrý video na zkouknutí. Věřím, že těch dobrých dokumentárních videí je dost. Jo, vidíš na to, No. na to, co jsem dělal v té furry komunitě, to video. Jo. No, To je pík vyloženě aktuálně. tady třeba k tomu je hrozně krásný komentář od Rever teda. Kámo, kdybys tuhle otázku dal mě, tak bys to nejspíš byl ty, protože tvoje video o furících, Mikey, je to první dokumentární video, kterým tato celá rabbit hole pro mě začala. Takže ty jsi ten důvod, proč tu jsem. A to je strašně krásný slyšet a děkuju za to, děkuju. Tak to ti vyloženě přeju a vyloženě Revertede, je to jako, nechci se potom nějak povozit, ale Mikey mu jsem s tím videem pomáhal, některé věci jsem tam mu trošku jako... Feedback dával, hodně Dával feedback. jsem mu hodně feedbacku, některé věci jsem mu tam jako řekl, ať tam docpe. Teď jsem možná trošičku jako, ne že vzorovitě, možná jsem si tam některé věci trošičku prosadil, ale Tak myslím jako- si, že to tam není vůbec na Že škodu. ten celek je jako v pohodě a mě to video pomohlo, děkujem, to jsem rád. Ale jsme velice rádi, že se to prostě takhle povedlo a... Takže i já jsem se vlastně snažil něco tady do tohohle jako přispět a ještě trošku se poptám, nebo vezmu tu otázku ještě jednou a zeptám se trošku jinak. Komu bys dal jako shoutout, třeba jako co se týče povahy, koho osobně znáš? Prostě jeden člověk, kterýmu bys řekl, hele, to je prostě fakt dobrý člověk, prostě shoutout za to, že tady je.
A teďka celkově mezi furíkama. No to vyzní asi docela dosti debilně, já to tak mi i uznávám, my jste strany jako ti lidi, co to budou možná komentovat. Ale vzhledem k tomu, jako, že podle toho, jak se kdo prostě chová, kdo co prostě jako takhle dělá, třeba jako pomáhá lidem. MGískovi se kouří z hlavy, ano, ano. Promiň. No, v tomto směru vytahuju pomyslnou Unokart. Docela bych řekl, a teďka tohleto nevytahuju jenom kvůli tomu, abych tě nějak glorifikoval, jo, ale vyloženě jako tobě. Jo. Protože v tomto směru třeba ty jsi mě hromadně jako pomohl některé věci. A jako, já jsem do některých věcí viděl a myslím si, že i docela dost lidem se snažil prostě pomoct a ukázat jim prostě tu věc, prostě jak některé věci Ten správný jsou. jako vhled nebo ten úhel A pohledu. ukázat jim to prostě z jiného úhlu pohledu, tím, že prostě jsem jim to dal bez filtru. Jo. Neříkám, Na rovinu upřímně prostě i to špatný jsem jako řekl, to já často dělám. jo, ale nebylo to takový, jako prostě řekl jsem to takovým způsobem, ale prostě potom je o tom člověku, co si z toho vezme. Jo, setkali jsme se mockrát s tím, nebo ty se setkal mockrát s tím, že ten člověk prostě... Byli lidi, kteří to vzali prostě, že celý svět je okolo nich špatně a že oni žádnou chybu nedělají. Jo, jo. Jo, ale potom byli lidi, kteří se prostě nad tím nějakým způsobem zamysleli a řekli si, OK, teďka teda musím si udělat jinak. To je pravda, to je pravda. Jo, a když si to tak jako shrnu, tak jsi jako takovej můj průvodce životem. Když si to vezmu jako nějakým způsobem od začátku, i co jsem tebou třeba syn, tak dost věcí jsi mi ukázal, že prostě v životě jsou jinak, než jsem si je třeba já idealizoval. Ale postupně jsem některé věci začal prostě i vidět prostě, jak třeba ty na to máš pohled, ale potom jsem začal vysloveně potom vidět některé úhly pohledu, který jsem předtím neviděl, protože jsem si řekl, aha, a ono to takhle třeba fungovat nebude, protože to... Jo. Jsem ti rozšířil celkově. Rozšířili jsi mi docela obzory. Pole působnosti. Musím uznat, že to byla jedna z věcí, co mě jako skutečně pomohla. Děkuji za tento shoutout v tomto. A mám tady teda poslední otázku předtím, než se vrhneme na náš milovaný chat. Máš nějakou radu na závěr pro někoho, kdo o komunitě přemýšlí nebo je na úplném začátku s komunitou? Já možná budu opakovat částečně věci, které jsem řekl na začátku. To jsou i věci, které se týkaly mě nebo kohokoliv jiného, který si tím taky prošel. Ale určitě se nebojte a jděte do toho. Nemáte absolutně co ztratit a říká okolo vás, kdo chce, co chce. Já během toho, co jsem furík, tak jsem prostě našel, kdo jsem. To je hezký. Já jsem to opravdu našel, já jsem vyloženě fakt našel, kdo jsem a jako jo, byly chvíle, kdy jsem se omlátil jak hadr, je furt, že jsem ze sebou párkrát vymetl, ale během toho prostě jsem našel určitý věci, jak jsou, jako jednak jako i kamarády, ale zjistil jsem spoustu věcí a zjistil jsem, že člověk se jako nemá spoustu věcí se člověk nemá proč bát. Vždycky na začátku mám strach, ale potom si tím projde. Děkujeme. A ty lidi tady hlavně jsou. Nebojte se zeptat. To je pravda. Největší rada, co může být a největší moto, není slabost se zeptat. Největší výhoda v životě je, když se máte. To je pravda. Real. A to platí ve všem. Tak jo, děkujeme za tuto radu, děkujeme za veškeré odpovědi. A teďko je čas teda pustit se na vás, na vaše otázky a na to, co jste tady psali. Takže pokud máte na Mgoše nějakou otázku, pište to teď do chatu a vrhneme se na to. Rainbow, ty potvoro, ty mi děláš chutě. MG se objevil, že Femboy Langoš je Femgoš. Já mám na ně chuť. Taky bych si dal Langoš teď, tyjo. Taky na mě jde trošku nějaký slinta. nějaký sopkání.
Já se podívám hnedka na začátek, ono tady toho za stolik nebylo. Mě zajímá úplně první zpráva od Rainbow, protože tam jim zase napsal nějaký skvost, ty vole. Můžu dostáhnout to přes co? Femgoš to je Bobísek, náš malinký fembojísek. Mikey Femg ho zpovídá, srandu mají oba dva. Na OnlyFans pak packové video natočí a penízky jim na účet dneska naskočí. Teď si to pak vážně přejete, čet. Ne. Žádný takový. Jo, tady jak já tady tyho říkám, jak nesefové špatně, potom tady jokujem o OnlyFans, že? Only větráky. To pak jsem to viděl, to TTB. byl zase já nevím v pozadí, Veriku. O čem mluvíš? Nevím, co je to ETB, ani co je Zacián. Takže vůbec nevím, na co narážíš. Já za ten večer, když jsem se s tím fandomem chtěl seznámit více, tak jsem těch dokumentárních dokumentů viděl za ten večer asi 4. Viděl jsem a slyšel jsem to, jak to začalo a tedy. Myslím si, že ten fandom v jakém momentálním stavu je za mě super. Začalo to troll s kinem na Robloxu, potom dokumenty, specificky ten od Mikeyho to začal a pak to pokračovalo, jako bych padal ze skály. A jsem možná i rád za to, jak to dopadlo. Je to zajímavý fandom a jsem rád, že jsem se o tom dozvěděl. Yes, real. Hlavně ono je dobrý, že to můžeš jako mít tak, že vlastně to může být jenom takový tvoje trošku hobby, ale nemusíš do toho být úplně jako zainteresovaný na 100%. Ale z našich zkušeností je to tak, že jakmile trošku zabředneš do té vodičky, on tě ten proud postupně takhle jako přebírá. Ono to většinou je, že když někdo aktivněji ty furítky hejtí, tak potom do toho stejně spadne. To je pravda. Ale jo, mimochodem ahoj Imprezo. Čauky. MG, ty máš sourozence v komunitě, zajímá mě, jestli to má v sobě i moje Instagram. Hele, jak jsem říkal v průběhu, já mám 2 sourozence, oba 2 jsou mladší jak já. A spíš z toho měli vyloženě jenom prostě prdel, ale prostě nechali mě, jakože prostě je to moje nějaká záliba. Moje ségra třeba dělá reenacting, jestli někdo ví. Prostě vyloženě třeba se vyžívá v historii druhé světové války, jo, takže Jo. zjede tyhle ty srandy a tím pádem moc jako třeba to moje fursuitění třeba jako nebere v potaz, neví, co na tom vidím, jo, ale Nevím, co na tom koumáte, jdeme dál. asi tak. Co furich komunita schvátí, to už nikdy nenavrátí, real. Brek si myslí ty Pokémony na poličce, já to mám, jo. Myslíš ten Pokémon Sword, ten Steelbook? Jo, Elite Trainer Box. Jo, takhle. Bystré. Jo, tak to jsem bajnul, já jsem to měl za hrozně dobrou cenu. Ale už jsem to, jak mám to tam prostě na výstavce, aby mi to reálně neleželo. Mám pocit, že tam je Ježíš, liška s tvrdým i, mě se chce zvracet. Jak vznikla tvoje fursona, proč zrovna liška? Dobře, takže tady můžeme trošku hodit lore teda i ke mně, že vám k tomu taky teda něco povím. Ale já to mám mnohem jednodušší. Já jsem prostě Mikey, jakožto Mikey, vzniknul strašně narychlo a protože lenost. Já jsem byl hrozně línej něco pořádného, jako náročného vymýšlet a prostě lišky mi byly vždycky tak nějak jako sympatický. A prostě jsem nějak jako splácal červeno-bílo černou lišku. Ježiš, dělat s tebou tu revku, to byl porod. No to jo, no. A ty kráso, prostě reálně lenost a prostě šáhnul jsem po tom nejjednodušším, co bylo k dispozici a tak nějak mě to vyhovuje a nějak mě to ani nesere. Celkově už prostě Mikey ke mně přirost, no teď on je takovej bobánek, no takovej kulíšek, se na něj podívejte, no. Takže prostě s Mikeym jsem jako takhle naprosto spokojený. MG, jaký máš názor na palení? Prouši, já Zkoušečka. mám být naprosto upřímný, si prouši. Už mě to sakra leze krkem. Jako to musí zkusit. Tahle ta zkoušečka. To s Vojtěchem zkouší takovým způsobem, No, že už mě i mi mu to leze krkem. no jako těžce. Už mi to, já prostě mám pravidlo opakovaný vtip není vtipem. Ale tohle to není vtip, to je životní styl už prostě jako. No potom, co děláš vždycky, tyjo, takhle tyjo, otevíráš, Au.
Já už bych řekl, že to není životní styl, to bude diagnóza vyloženě u tebe. Ano. Ty otevíráš plechovku, tak těžuje fix, vole, a tak je to Prostě otevřít plechovku se musí ve stylu. Vezmeš, nakloníš, fizneš a ještě řekneš nás fizz. ti říkám, od určitý doby budu naštěrchávat veškeré plechovky, který by si ty mohl mít v prackách, aby ti to vždycky udělal fontánu. Kolik tě to stalo jen 2 táci? Asi 500, jsem za to dával. Jsem to kupoval z druhé ruky. Já poprvé, jak jsem se dozvěděl, co je přesně fury, tak bylo video od Ogi, jo, Ogi byl taky, od Ogi jsem taky viděl, no. Já znám někoho, kdo je antifury, akorát, že vůbec. Jakože potom vyloženě se stal furíkem, nebo? Rainbow, to nemohl napsat. No nespod. Tady to, Tohle. jo. MG raději orosenou ranní rosu nebo limetku z prostitucí, ježiš. To se právě, že se tak chlamo. No nic, jsme prostě No, já radši možná tu ranní rosu teda. ranní šintajunku, no nic. Já už to zkoušet nechci. Není to otázka, ale spíš souhlas s tím Finem the Pantherem. Dokáže dát spoustu rád, co se týče fandomu, Kony a td. Takže tady dávám shoutout tobě, že jsi to zmínil, protože málo lidí, nebo prostě dost lidí ho zná, ale to, co on tvoří, to je celkem masakr. Ale pravdivý masakr. Jo, on, Okay. jako to se mi na tom právě že líbí, že tam je určitá upřímnost vyložení. Napijej se a řekneš to. Přesně taky důležitý. Měl Discord, potom média, dneska ne, Wolfíku, dneska je to fakt čistě jako jenom... Dneska je to podcast Podcast teďka to prostě neřešíme další věci, jo? Protože tak to jsem částečně druhový příbuzný Mikey moje OC je hybrid Fenka a Brykesena, jenom jsem ho na poslední chvíli udělal na modro. Okay. A jakou tom, co z toho je liška? Ne, nejsem liška. Fenek je liška. Fenek je liška? Fenek patří pod liška. Tak to jo, tak v tom případě jo. To se mi stalo, nebo já to dřív hejtil a jak jsem dopadl, kámoši to mají pořád, prostě ten špatný pohled, mě už je to jedno. Oni o mě ví, že jsem fury, nějak to neřeší, mám IG fury account, kde mám follow asi 1000 plus furíků. Je to crazy, kámoše se změnit nesnaží se změnit. Jeden pokud dopadne, tak si za to bude moc sám, neboť na ty fury videa a td, jo, jasně. Tak mi je posílá a prostě s nimi interaguje a to je nemá rád. Jo, tak no, ale vždycky to tak je, ale ono čím víc ten člověk s tím jako nějak interaguje, tak tím větší pravděpodobnost je, že do toho nějakým způsobem zabrouzdá. No je možná tajně fury, ale spíš ještě ne, ale už se k nám blíží a ten jeden člověk tady v chatu ho taky zná. Je to možný, že... Tak jako, hele, ono jenom já za tu dobu, co jsem v té komunitě a vidím, kolik lidí jako přibylo a furt jako přibývá, tak jako ona ta komunita furt jako čím dál víc roste a roste. Že si vzpomněl, jednu věc jsem chtěl říct a to jsem... ještě se vrátím trošku. Když jsem se bavil o té rodině, tak jsem si na to vzpomněl, mi to vypadlo. Ale prosím, a ještě o těch názorech, co mají lidi třeba mezi sebou. Ale prosím vás, všechny do jednoho, když jste furík, tak neděláte coming out. To není sexuální orientace. A jo, to je záliba, to je hobby. Jo? To je pravda, to je taky dobře řečený. Prosím, jako není to prostě, když děláte coming out, tak maximálně tak jako, že ano, je to braný tak, že prostě spoustu lidí v komunitě LGBT, jo. Mhm. Ale to neznamená, že prostě fur je jako další tady nějaký sektor k tomu, jo. To prostě, i když jste straight, tak můžete být furík a panem bože, to neděláte coming out. Když se lidi to stejně bojí třeba říct. Tak, tady je teď kvalitní otázka. Mguši, ananas na pice nebo pizza na ananasu? Ty na to budu muset zapojit svůj zbytek mozkových buněk, abych No, řekněme si upřímně. Nebylo řečený, jak ten ananas je, jako v jaký formě je. To je pravda. Ale vzhledem k tomu, jako když si dávám určitý počet kombinací, spíš bych řekl, že ananas na pice, protože ta pizza na ananasu, nevím, jestli by si z toho moc kousnul, on by to byl spíš takový víc kompot s pizzou, jo, ale... To je pravda. Zajímavá otázka, ty. Jasně. Plánuji přidat na svůj aktuální LED světla a potočit. OK.
Já přišel celkem pozdě, tak nevím, jestli to ta otázka byla. Jak jste objevili, může odpovědět i chat, Fury Fandom, a co byla ta první věc, co vás donutila si o tom zjistit více? Jo, Mgoš tady víceméně jako zodpovídal, takže to už tady bylo, že případně se pak může šuknout na záznam, jestli na to někdo něco přihodí, tak budeme rádi samozřejmě. Potom, když nebude Mikey Lee, bude i podcast někdy na Spotify. Já pro tebe mám fanart, snad se bude líbit bez použití AI brzy i pro Mgoše. Wow, OK, děkuju. Můžeš se pozdílet samozřejmě na Discordu, nebo Děkuji. jestli chceš i soukromně v chatu, ale Discord je na to vyloženě krásně dělaný, což Discord, pokud nejste, je dole pod streamem, pod záznamem, najdete veškerý odkazy, který potřebujete. Když jsem rodičům řekl, že jsem Fury, tak absolutně nevěděli, co to je. Mí to stejný, úplně to stejný. Já na pizzu raději kivy kapal. MG na paprice nebo Mikey na pice, ale ne, už zase tady jsou otázky ohledně jídla. Nebo ohledně nás na jídle, ach jo. Za mě FMG na paprice samozřejmě. Chat, co si myslíte? Já bych nechal odpovědět vás. To my nemůžeme vyřešit, tady prostě váš osud je náš osud je ve vašich rukou. U mě to byl NSFV content, takhle jsem se k tomu dostal, je to asi klišé, ale je to tak. Já možná jsem sebe až moc jako takhle jako strašně obhajoval, jak jsem strašně innocent, ale když jsem mluvil o těch, že jsem našel různý fanarty a potom různý komiksy, tak jaký komiksy si myslíš, že Rainbow, že to byly? Já vám odpovím za všechny. Už vím, pro co jde, kluk ušatej. Počkej, já to udělám ještě takhle. Vydržte. Trastujte proces. 100%. Takže asi tak, já nejsem innocent. Dá se mě to do DMs, ok, děkuji, pak se na to podívám. Jak ti to tečko ještě tady takhle rychle složím. No, co tam je za další otázku? Zkrátka NSF, not safe for work. Já vlastně ani nevím, možná animákama, animacema na YouTube. Tyhle, já reálně možná když o tom přemýšlím, tak já jsem se k tomu taky dohrabal skrze vlastně možná NSF kont. Vlastně jako výzdou. U mě napřed to byly, já nevím, to tak strašně zajímavě sklouzlo. Ale já prostě... Krásné tričko, to tričko. Já napřed jsem se díval doopravdy na ty, že jsem se díval na ty animáky, mimochodem My Talking Tom na YouTube. A potom ještě jeden, musím nevzpomenu teďka. Tak na to jsem se koukal, jo, Bluey. Jo, Bluey je taky. Bluey jsem potom objevil. Ta je teď hodně based. Já jsem se na ní díval, ještě předtím, než to bylo populární. Mám z toho naprosto Jak může být populární? Popiči tričko, ano. To tričko jsem koupil na AliExpressu. Nevím, jestli se tam dá koupit ještě, ale tam jsem ho kupoval. No, ale zase další věc. Jo, já když tak nad tím přemýšlím, tak asi s tím, jak jsem říkal něco o tom NSFW, asi docela protiřečím. Ale... Nebo takhle, ono to NSFW jako je docela kontroverzní téma, nebudu říkat, že ne. Ale já když si to vezmu, tak to bylo ještě předtím, než jsem nějak jako, to bylo ještě, mám pocit, že před Furíkama možná. A mě teďka bude celý čet nenávidět, nebo aspoň většina. Ale já vím, že jak máš Android, tak víš, že máš takový že když jedeš celou dobu, vím, že Samsungy to nemají. No. Ale jak vyjedeš, že ti máš potom jako novinový články, že máš pod sebou. No, ty news. No, tak já ty news jsem strašně četl. A nevím, jestli to bylo iDnes, nebo co to bylo. Ale no mi to prostě... tam byl nějaký nadpisek, že lidi si myslí, že si hrajou na zvířata, nebo něco takového. Tak mě to nějakým způsobem zaujalo, tak jsem si to rozklikl. A jako pročetl jsem si celý ten článek. Ale Little They Know, to bylo někdy v 9. třídě. Já teda jsem si původně myslel, že to spadá pod Furíky, jo? Omylem. Potom jsem si to na střední urovnal, ale to byl de facto článek, který nějak rozebíral papíky. Jo. A tam mě to trošičku jako začalo nalouskávat, jo? A nakonec to přišlo spíš víc jako potom k Furíkům. Jo, takhle. Ale
to byl takový starting point, že tam to prostě spíš jako, že já jsem si myslel, že papíci nějak pod to spadají taky. Já prvně taky. Abych se přiznal, tak jsem to taky dával do jednoho Proto pytlem. takhle, já prostě proti jako těm puppy play a proti tomu nic nemám, ale furt to beru, že to je prostě jako king. Že asi úplně nepůjdeš po ulici prostě a budeš mít na sobě prostě masku, že? No pak jsme byli v tom Německu, v tom Berlíně a přesně takovýho jednoho jsme tam potkali, že jo, v metru. Ale on to měl přepnutý jenom. Jo, bylo jich tam. Já jsem ho spíš poznal kvůli tomu, že měl ten zámek. Jo, to taky. Kvůli tomu jsem ho poznal. Já jsem viděl ten zámek prostě okolo krku a jsem řekl, tak ty budeš papík. A teďka týpek vystupoval z autobusu a mě připnutý hůd. Jo. Ne, to byl pak ještě jeden v tom metru, tak ten jak byl úplně celý v černém, ten byl taky. No to je jedno. Tak toho jsem neviděl. Jsem viděl jenom v tom autobuse. Ale nicméně cením Ogi a Škodíci, protože Ogi a Škodíci jsou nejvíc goated. Pro dlouhodobé diváky mýho kvalitního kontentu samozřejmě víte, že já Ogiho mám velice rád. A je na něj bejsnutý nejeden alert. No jo, no. Aby zbývá víc shameování vzhledem k tomu, že je to víc kinky. No, jasný, no. Ono, jak je to spíš víc jako rádoby braný jako fetiš, tak to tomu upřímně moc nedivím. Já teda víc jako malej koukal na filmy jako Země dinosaurů, já koukal na úplně všechno, ale víc jsem teda koukal, nebo hodně jsem měl já zabydlený Nickelodeon, tyhle, no tam jsem byl jako prakticky pečenej, vařenej. Jako. Já co neměl satelit. Počkej, tady byla. Job Blue je holka. Jo, ano. Jo. Já nevím, proč z ní musí v některých jazycích dělat, třeba ve francouzštině z ní dělají kluka. Fakt? Jsem ti říkal přece. Ale prostě, vím, že ve francouzštině je prostě jako kluk, nebo ve španělštině, tak nevím. Aha. Taky nevím, proč to ve češtině, český dubbing to skloňuje, tyjo, jako Blue. Jo, Se to dojmenování. to taky nevím, no. Já proti tomu mám hodně věcí, ale hej, pokud se ti to líbí, tak asi to radši nech pro sebe, já na to mám názor svůj, je silnej, takže se to jen tak nezmění. Ale říkám, já to neodsuzuju. To, co se mně líbí, tak prostě nemám potřebu to nikomu tlačit nebo to robit do světa. Jo, říkám to vyloženě. Jako já osobně taky jako nějak neodsuzuju, protože furt to nepopisuje toho člověka, ale ten king jako takovej prostě já osobně nepreferuju. To už jsme na streamu několikrát rozebírali, Jo. že já úplně jako zastánce zatím nejsem, ale pokud ten člověk je v pohodě a není nějaký, že by jako by byl prostě permanentně ultra prostě hodný kinky, tak je mi to jedno, protože je to člověk jako každý jiný. Asi tak, jako AD account nikde nemám, takže asi Já se to začal zajímat o Paw Patrol hlavně po tom filmu z roku 2021. Tyhle Tlapkovou patrolu jsem reálně nikdy neviděl, Taky ne. nikdy nesledoval. to mě přešlo, totálně. Jaká je vaše oblíbená postava ze série Jak vycvičit draka? Já jsem reálně viděl jedničku a pak víc jsem nikdy neviděl. Já jsem viděl všechny díly a strašně moje ségra to žrala. Takže já asi úplně nemám, no, ale prostě když už tak bych měl někoho vybrat, tak prostě klasika, vole, bez zubka, vole. Tak hlavně s tím mýmem, vole. Ne. Jo. Já to tady nemůžu říct. Jo, vím. Ne, jak tam tak jako takhle poskakuje a pak vyleze a řekne slovo na N. Jo, ty myslíš tuhle hovadinu? Já myslím, jak byla ta animace, jak tancuje. Jo, ta byla taky dobrá, ale ta byla taky dobrá. Leskoběžka. To je ta Běska. bílá. Jo. To je ten správný humor, ano. Takhle, ono by to tady na Kiku asi prošlo, ale tím, že ten záznam bude ještě všude možně, tak... Ne, budeme trošku... Tak nemůžu to úplně říct, ale rozumíme si samozřejmě. Já bych asi podpořil otázku Pandy. MG, proč se ti to líbí a jaký máš názor na tu komunitu jako takovou? To poslední... Tomu jsem se chtěl mimochodem vrátit, ta otázka byla nahoře od Rainbowa, já jsem mu zaregistroval, Jo. co se týče mýho fanboyování. Jo. Jo, ano. Hele, co se týče toho nějakého fanboyování, já to nějak neberu společně s kontroverzí toho, že prostě jsem prostě na kluky, jo, s tím to prostě neberu takhle dohromady, ale nevím, mně se to prostě, jsou to nějaký osobní preference, bych řekl, protože to bude taká strašně debilní to popisovat, ale kdyby to bylo u nějakého podcastu u Stejka, tak to půjde na hero. Ale podívejte, jsou moje nějaký osobní preference, co se týče prostě, jaký lidi se mi jako líbí, to má asi každý, jo. Mně prostě osobně se líbí lidi prostě
pokud je někdo twink, tak se mi celkově dost líbí ten bodybuild. A pokud má prostě někdo jako lehký bříško, tak se mi to potom ještě líbí taky, jo. Prostě mám tady ten nějaké takovou nějakou škálu. No, to je jedna věc, co se týče nějakého to fanboyování. Takhle, já furt jsem v tomhle neskutečně nejistý. Jo, jako přiznal jsem si některé věci v životě, ale furt prostě o sobě tvrdím prostě, že jsem by a je tam určitá prostě taková, nevím, je to taková, ne že šedá zóna, ale něco takový napade, že je tam lehce takový jako že to je furt kluk, ale to je prostě takový ženský podton. Jo. To je jedna z věcí, co se mi prostě na tom líbí. To, že se potom takhle oblikám, hele, jednak jsem to udělal z začátku jsem to udělal pro srandu, ale potom, nevím, to se blbě prostě popisuje, to prostě se ti začne prostě postupně líbit. Jo. Ale není to na základě toho, že by jsem chtěla, aby jsem byl holka, jo, nebo něco takového. A tak hlavně, co je za mě jako dobrý, nebo vnímám to tak, že nejseš jako takovej ten úplný extrém, který by prostě takhle chodil permanentně všude a prostě měl by to já mám pocit, jako že úplně zarytou součást jako identity. říkám, toto vyloženě si myslím, že už děláš, když prostě třeba chceš prostě být holka. Jo. Jo, že prostě, ne, že si přiznáváš, ale prostě říkáš, že jsi prostě tak feminin, že to z tebe taky vyloženě vyzorňuje. Jo. Jo, prostě se mi to líbí, jako jednak, co vy můžete vidět na streamu, mám zarostlý nohy, tyjo, jak průměrný prales. Ale no, teďka ne, ale ještě tam ta druhá kamera, no, takže co se týče těch ponožek, tak já, protože jsem strašný pitomec a jenom dvakrát v životě jsem si zkusil oholit nohy celý a potom jsem toho upřímně litoval, protože to strašně pálilo ty nohy potom. Tak prostě já ty ponožky si přesto přetáhnu a jako hlavně tady tu rádoby mužskou stránku prostě nevidím. Jako je to takový, že mám možná trošku takový druhý gay život, že nikdo v práci o mě nikdo pořádně neví, protože mám nohy takhle zarostlý, a když to někdo vidí, tak si to neřekne, ale na druhou stranu prostě že to se mi prostě líbí dělat. Tak já jenom, jestli nevadí, tak já jenom hodím trošičku takovou jako vsuvku bokem. Chtěl bych vás poprosit, ať už vás tady živě v chatu nebo ze záznamu, napište mi buď do chatu nebo do komentáře, jak se vám celkově ten koncept líbí, jak se vám líbí to celkový zpracování toho, switchování těch scén, ta scéna, celkově nějaký jako review. Budu fakt moc rád za jakýkoliv názor a případně i jestli v tomhle tom pokračovat a má jako smysl si třeba i pozývat teda někoho dalšího, protože tady to teda, jak říkám, je takový pilotní testovací díl, když by potom už bylo i trošku chladnějš, tak by třeba to bylo kompletně v suitech, jo, bylo by to i podle preference prostě toho daného hosta, jestli by chtěl být v suitu nebo ne, tak to by se vždycky trošičku lišilo, ale budu fakt moc rád, když řeknete i to dobrý, i to špatný, aby jsme mohli ten content škálovat, dělat to ještě lepší. Do budoucna zlepšíme mikrofony. Už o tom nějakou dobu přemýšlím. No, chtělo by to. A pravděpodobně to bude jedna z dalších investic, kterou provedu. A tady ty mikrofony půjdou dál. Nebo zůstanou i jako záložní. To se taky může stát, takže tak. A děkuju moc za zpětnou vazbu a za to, že jste hlavně sledovali a zůstali jste vlastně až do konce. Ale vidím, že víceméně jako žádná negativita nebo něco špatného, dobrý, už se těším na další hosty. Yes. Já se taky upřímně těším, jsem zvědavej, jak to dopadne, jak to půjde dál, ale mě osobně to docela bavilo, tady ten koncept. A jo. Co myslíš? Taky, neříkám, já ze začátku, ono to tam je potom i slyšet, ale já jsem nebyl ani nervózní z toho. Ani ne, nepřišlo. Ale měl jsem ten problém, že jsem strašně začal, prostě ze začátku se nevěděl moc co říkat, tak jsem to strašně drmolil. Jo. Ale to je spíš nějaká moje sebereflexe, no. Ale mně to ani nepřišlo, jenom prostě nějak ses jako o tom bavil a to bylo jako za mě jako v Když pohodě. do toho záznamu, Ale nějak ses jako já ze začátku strašně jsem se zasekával, drmolil. Mně to moc asi nepřišlo, ale tak asi vnímal jiný No, věci. protože jsi asi měl plnou hlavu toho zbytku streamu. Jo. A jak tady přepínáš ještě zbytek. Já moc podcasty nesleduju, ale toto je prostě takový téma, na který je doopravdy od člověka na člověka jiný názor, takže každý podcast je doopravdy o něčem jiném a za mě je to úžasný, určitě dělají pokračování. Děkuju.
Děkuji za zpětnou vazbu a říkám, chtěl bych nabrat hlavně fursuitery ze začátku, možná postupně by mohli být i nefursuiteři, ale zatím jsou v plánu fursuiteři. Uvidíme, jak o to bude hlavně i zájem z hlediska těch fursuiterů, z těch hostů, jestli by vůbec měli zájem v něčem takovýmhle jako, nebo být součástí něčeho takového, já doufám, že jo. takže tak, mohl by si přizvat i některý tvé fanoušky, hlavně ty, kteří by chtěli. Ale to zatím neplánuju. Fanoušky zatím úplně v plánu nemám, myslím si, že na to je dobrý ten meeting s tím, že ten můžu samozřejmě taky streamovat a vlastně z toho taky vznikne nějaký takovejhle content. A ono, jako takhle, kdybych se tím contentem mohl živit jako na 100% od A do Z, tak by to asi nebyl problém. Ale takhle zatím musím se snažit jako pikovat to, co je jako tak nějak fakt jako zajímavý pro co nejvíc lidí. Ale děkuju za tip, děkuju. Je to fajný koncept, keep going, děkuji, ok. Tak děkuju, tohle byla moje malinkatá vsuvka. Ještě hodím samozřejmě ještě takovou decentní, ještě malinkatou vsuvku. Pokud byste tento content chtěli podpořit i více než jenom sledováním, můžete to udělat pomocí sdílení nebo pomocí doprovolné finanční podpory dole, ať už subem, kiksem nebo nějakým donatem. To platí i pro vás ze záznamu dole, máte odkaz, kde můžete tento koncept podpořit. Děkuji. A můžeme se ještě dál teda případně pobavit o něčem, pokud máš nějaký nápady. Jestli ne, tak to pomalu začneme stahovat asi. No, co... Tak neříkám. A nebo vy, chat, jestli máte ještě nějaké otázky na Mgoše, tak teď je poslední šance. Poslední příležitost pro vás, chat. Ale já ještě uzavřu jednu věc, co se týče tam bylo s těma Fimbojema, jakože názor na komunitu, ono totiž jako kolem furíku je to takový promixnutý ty komunity, že tady jako také je dost jako lidí, co jsou furici a jako mají rádi tady to fanbojování, když to tak řeknu. Jako je jich hodně? Jako je jich poměrně hodně, ale já si myslím, že možná to bude asi v roce s tím, ono to nebývá pravidlem, jo, zase na druhou stranu taková větší kontroverze. Ale že docela dost lidí prostě jsou jako víc jako bottom side. Jo. Neříkám, klidně můžete mít tady ponožky M-Warmers a klidně můžete být top, jo, to jako není pravidlem. Máš nějaké fobie? Mám. Go on! No tak povídej! Hele, co se týče nějakých fobií, já teďka nevím, jestli tak nespomenu, no já řeknu napřed tu první. Já mám vyloženě strach z výšek. Nebo takhle. Já mám strach z výšek v případě, kdy nejsem ničím jištěnej. Ty vole, jo, to mám taky diskomfort silnej, no, tady to. Jo, taky jako, já třeba problém jsem měl strašný, já jsem si potom na to zvykl. A já když jsem lezl po našem baráku po lešení do 12 metrů, s ním měl z začátku, ono takhle, když lezeš postupně po tom lešení, tak mi to nevadilo. Já jsem klidně, největší prdel byla, že já jsem prostě musel v luftu držet ty rámy toho lešení, když jsme to stavěli. A já kdybych se hodně blbě předklonil dopředu, tak jsem letěl zhruba asi ze 7 metrů i s tím rámem, jo. Takže to jsem si rychle zvyknul, to dávat nahoru a skládat tak Lego. Ale co mi bylo vysloveně nepříjemný, tak stát v těch 10 metrech a to lešení začalo prostě dělat takhle. Ty kráso. To mi dělalo fakt blbě, anebo když tam nebylo to zábradlí. Jo. Jestli tam dalo to zábradlí na to lešení, tak to mi vyloženě taky dělalo blbě. Jo. To mi dělalo neskutečně blbě. Takže já pokud jsem na sobě měl popruh, tak v pohodě. Nebo když se držím žebříku jako obouma rukama, nemusím já třeba vyloženě něco nesnáším, když třeba jako elektrikář lezu někde do výšek na žebříku, tak vyloženě, že se člověk začne vyklánět takhle z žebříku bokem. Nebo třeba po stromě takhle lozit, já to nesnáším. Ty to normálně cítím, jak už teď mě to úplně propotilo, úplně se mě provlhlo celý tělo. No, takže máš ty pocity stejně jak já si myslím, že to má víc lidí. Takže takovýhle jako strach z výšek, prostě když se necítím safe, že, nebo kdybych měl aspoň na sobě blbej úvazek, tak jako se budu cítit aspoň o něco líp, jo, ale prostě tady to, že jsem nejštěný, že prostě letím jako z papíru. To je jedna věc a potom druhá věc, to se mi, a to je takový jako nevyloženě jako originální, jo. Jako mě to, ono to takový docela zajímavý, ale to se mi, já jsem to původně jako děcko neměl, ale to se mi, tady ta fobie se mi vytvořila jenom díky, já jsem to říkal tomu Duzovi, jsem to říkal. Jo. Ale já mám de facto fobii
když je něco strašně velkýho proti člověku a hejbe se to. Jo. Ještě takovou tu, jako nevím, jestli to je nějaká gigantofobie nebo něco takového. Tak to já zase nemám rád úplně prťavoučký věci zase naopak. Já to už se nebojím, ale já třeba vyloženě, to se mi právě stalo, že když mi bylo tak okolo 13-14, tak jsem měl pár snů, kde jsem právě, že měl nějaký takové velké věci, jak třeba jako kivadlo nebo nějakou velkou klikovou hřídadlu. Jo. A že jsem od toho, v tom snu jsem od toho stál třeba metr dva. Megalofobie. No. Takhle se mi to hejbalo, tyhle těch x snů se mi takhle hejbalo. Tak to já měl zase, že tak ty vem, já měl něco podobného, ale s mrňavejma věcma, nevím, jak bych to popsal. No, tak prostě od té doby já mám prostě problém s tím, že třeba když jsme s kámošem šli na túru a já jsem stál prostě pod větrnou elektrárnou a ona se otáčela, tak mi to fakt nedělalo. Jo. OK. Jo, nebo třeba když bych měl někde lozit, nevím, mezi nějakýma takovými, jak jsem říkal, třeba někde v nějaký lodi, tyjo, mezi těma pístama, nebo tady těma srandama, tak z toho bych měl fakt strach. OK. Jak mě to na jednu stranu fascinuje, jak je to velký, jo, jako třeba mrakodrapy mě nevadí, ale když se to takhle začne hejbat, ty vole, fuj. Nějak nejnebezpečnější záporaz, jak vycvičit draka. To jsou takový jako otázky. Když jsem mají... Jaký Foxy, že jsi tam stream fanboy. Aha, midly. Jo. Jo, že si připravuješ supportíček, midly a připravuj se na to udělat z Mikeyho fanboye. No nic. Tak to chápu, mě výšky nevadí, ale třeba bych se hrozně bál, vzdušném bál. No, nech bejt. Já když jsem poprvé letěl letadlem, tak jsem se nebál letět letadlem, ale mě třeba dělá strašně, nebo to jsem zjistil, že to není vyloženě fobie. Ale mě dělá strašně blbě, když se to začne třeba nějak letadlo, když se začne naklánět, třeba při startu, nebo tady, když se to začne naklánět, to mi třeba dělá blbě. A nebo třeba, co jsem zjistil poslední dobou, že dělá blbě, tak když třeba stojíš na křižovatce a to pustíš brzdu a to auto se začne tak jako nenápadně pomalinku rozjíždět dopředu nebo dozadu, to mi taky dělá strašně blbě. Nebo třeba vlak takhle. Začne pomalinku, jakože úplně nepatrně, když tak popojíždí třeba ani ne kilometr za hodinu. Tak mi to dělá strašně blbě, nevím proč. Tak to chápu, jo. A úvazek, já se slyšet. Hele, slyšíš, co chceš slyšet, jak se říká. No jo, harness by byl lepší, to my víme. Dobře. Starý zvyšek mám i já, nejhorší je, jak vidím někoho, kdo se ohýbá z okna. Ale z toho mě někdy taky mrazí. To mě nějak nevadí asi. Když třeba jsou lidi, třeba na střeše jsou pokrývači, tyjo, teďka týpek ty vole tak na hraně, že by pomalu spadl, tyjo, mě z toho strašně mrazí někdy. OK. Dobře. No. Tak jo, A za mě, to asi aktuálně bych řekl, že je všechno. za mě je to všechno. Já bych chtěl Mgošovi poděkovat za to, že se účastnil tohoto pilotního podcastu. A chtěl bych poděkovat hlavně vám, že to sledujete, že jste tady a... Já bych chtěl hlavně poděkovat tobě, že jsi to také dokázal připravit otázky a že jsme to také společně zvládli. Děkuju. Já doufám... Můžu? Jo. Já vím, chceš to uzavřít. Ne, povídej. Ale mimochodem chtěli jsme poděkovat i vám, chat, že jste tady všichni byli. Nevím vás, kolik vás teda tady bylo, ale že jste tady byli a že jste o to měli takový zájem. A že jste určitě měli i takové otázky a určitě se těšíme na vás i příště. U nějakého dalšího podcastu, streamu a cookingu, nevím co všeho, vašeho oblíbeného kontentu s námi dvěma nebo jenom tady s Mikey. Přesně tak. A máme vás rádi a děkujeme. Určitě se budeme snažit i nadále pro vás dělat tady ten skvělý content a uvidíme, když tak příští podcast už bude s někým jiným. Co tak? A uvidíme, jaké budou vaše reakce na to dál. Tak jo, děkujeme. Mějte se krásně, krásný zbytek večera a přejeme krásný víkend hlavně. Mějte se krásně. Ahoj. Bye.